Vítejte u 39. epizody podcastu Myšlení finančníků. Moje jméno je Michal Doubek a vítám u nás ve studiu i mého dnešního hosta. Tím je Petr Šíma, angel investor, specialista na oceňování podniků a zakladatel investiční skupiny Depo Ventures. Petře, dobrý den. Dobrý den. Moc děkuju, že jste přijal pozvání a přijel jste tady za námi do Brna povykládat váš životní příběh. Než se na něho samozřejmě podíváme, tak ještě musím, je mojí povinností, ale dobrou povinností poděkovat našemu hlavnímu partnerovi a tím je společnost Reinet. Ta provozuje nejoblíbenější české CRM-ko, které dnes používá přes 11 000 obchodníků a mezi nimi i vyšší stovky finančních poradců. Vy si ho můžete vyzkoušet zadarmo a když to uděláte přes odkaz, který najdete v popisku našeho rozhovoru, můžete získat i 50% slevu na prvních 6 měsíců používání. Tak na to mrkněte, třeba se to bude hodit i do vašeho podnikání a já jim samozřejmě moc děkuju za podporu. A teď již pojďme na rozhovor, na který jste se určitě moc těšili. Petře, já všech hostů se na začátku ptám na stejnou otázku, takže ani vás to nemine, a to je, jakým způsobem jste se dostal do financí, protože ne vždycky je to dětský sen stát se investorem, tak jak to bylo u vás? Vzpomenete si ještě, co byl váš dětský sen? No, dětský sen to asi nebyl a je toho dlouho, takže veškeré moje vzpomínání bude trošičku složitější, ale vezmeme to teda ze široka, jestli teda můžeme. Můžeme. Já jsem trošku starší, takže jsem vyrost za bolševika a vlastně mě vždycky to, co mě vždycky bavilo, je všechno spojené se zahraničím, což za komunismu nebylo úplně jednoduchý. Takže jediná moje cesta, co jsem opravdu chtěl vědět, co jsem opravdu chtěl dělat, a věděl jsem to už od Gimplu, že jsem chtěl dělat zahraniční obchod. To bylo asi tak jediný, co se v tu dobu dalo dělat. Samozřejmě to uplatnění jsem věděl, že bude složitý, protože jsem nechtěl nikdy blízké komunistům, ale prostě ta doba se trošku rozvolňovala, tak jsem si řekl, že proč ne, dostal jsem se na VŠE, na obor zahraniční obchod, což byl asi ta nejnabitější fakulta tenkrát a obor. No a ve třeťáku jsem měl to štěstí, že přišla revoluce, takže jsem byl uprostřed dění, zažil jsem tu revoluci úplně spaní v tělocvičně týden a podobně, takže to bylo obrovský, krásný a hektický období a někdy v době, já nevím, jestli to byl ten první revoluční týden, nebo až potom, se najednou stala věc, která vlastně de facto změnila hodně můj život, jo, protože já jsem celou tu dobu byl vychovávaný v takovém tom komunistickém stylu, prostě držet hubu a krok, hlavně nevystrkovat hlavu, abych přes ní nedostal, jako nesnažit se jít dopředu a vlastně na sebe vůbec neupozorňovat. No a v té době revoluční a těsně porevoluční se najednou na škole objevilo spousta zajímavých lidí a spousta zajímavých přednášek. A Mirek Ševčík tam jednou přived do auly, si to pamatuju, Toma Palmera z IHS, Institute for Human Studies z Washingtonu. A Tom začal povídat o free market a o tom, jak fungují svobodné trhy a vlastně taková ta pravicová liberalitariánská filozofie. A já jsem si v tu chvíli uvědomil, že to je přesně to, co mě, tak jak já uvažuji, to, co do té doby jsem to odmítal studovat, veškerý, tak jak člověk přistupuje ke studiu, když vlastně se nic nedá dělat. Tak jsem tohleto zjistil, že to je přesně to, co chci dělat. Téma respektive, to, co mě se líbí, takže jsem hned po té přednášce za Tomem šel a říkal jsem, hele, to je super, to mě úplně mluvil z duše, to je nádhera. A nechal jsem tam tenkrát to telefon, Tom mi řekl, nech na sebe telefon, domácí telefon, a nemobil, nebyl, samozřejmě. No a já nevím kdy, prostě najednou čirou nahoru jsem byl doma, zazvonil telefon a volal Mirek Ševčík, kterýho jsem tenkrát znal jako svého učitele, který mě fakt mučil a trápil. A říká, přijďte mezi nás, tak jsem přišel. No a skončilo to tak, že jsme zakládali liberální institut, což teda oni si zakládali liberální institut a já jsem tam byl jediný jako student tenkrát na tom obědě. A vlastně jsem v tom létě 90 byl pozvaný a všechno platil Institute for Human Studies, takže jsem se najednou byl v Washingtonu na třínedělním prostě takovým letním semináři, to, co tam pořádají. Co by dobrý šok? No, byl, no. bylo to úplná změna. Já jsem od té doby vlastně měl to štěstí, že jsem se takhle vždycky podíval do Ameriky v létě, skoro po každý.
A jak se říká, a ono je to trošku pravda, že Američané jsou hloupí, tak já jsem teda se setkával jenom s hrozně chytrýma lidma, jo. Protože když jste v létě na univerzitě a teď najednou vám přednášejí fakt zajímaví lidi, jsou tam ty lidi, kteří studují, ať už střední nebo střední školy, většinou to byly střední školy a potom i vysoké školy, vlastně ne, vysokoškoláci už tenkrát, tak to jsou lidi, kteří svoje léto tráví tím, že se chtějí něco dozvědět, tak to bylo fakt jako výjimečný a už jenom vidět ten přístup těch lidí, že najednou jsou uvolnění, že si z toho profesora nic nedělá, že si sednou do té auly, dají si nohy na stůl a povídají a skáčou mu do řekči a hrozně to zajímá, tak to bylo prostě úžasný. Jo. Takže jsem najednou zjistil, že člověk se může prosadit a jít dopředu, což mimochodem pro mě potom byla jednou srážka s takovou tou českou realitou, že mi jde můj spolužák, říká, no jo, ses dostal do Ameriky, ti to zaplatil, víc, si to tak někdo umí zařídit. Jsem říkal, no umí, no, jako se člověk musí o sebe postarat. No, no ale docela jsme se skamarádili s tou partičkou kolem Liberálního institutu, vlastně z těch skoro o generaci starších lidí, jako je Mirek Ševčík, Jirka Švárc a dál, tak se stali mý kamarádi. No a pak přišla kuponová privatizace. A to bylo období, které bylo pro nás úplně neuvěřitelné, protože jsme najednou viděli, prostě se všechno mění. No a tak jsme si říkali, že bychom si mohli založit investiční privatizační fond a společnost, což se teda stalo, tak já jsem měl štěstí, že jsem do toho byl pozvaný. Měli jsme tam jako hlavního spolupartnera a společníka Milana Šrejbra. A založili jsme si privatizační fond, no. A tak jsem se k tomu dostal, byla to obrovská škola. Už vlastně ještě před tou privatizací, kdy jsme jezdili a objížděli jsme ty fabriky a já jsem znal vlastně každý město v Československu podle toho, jaká je tam fabrika. To bylo neuvěřitelné. Já byl 23-letý cucák, no, tak to bylo. Teď ty paní ředitelé se před jako věděli, že přicházejí jich jako potenciální vlastníci, no, tak se podle toho snažili, no. No, tak to bylo hezký. No. Další, co jsem potom pochopil, že lidi ani moc nechtějí slyšet pravdu, že chtějí slyšet něco, ať už je to pravda, nepravda, něco líbivýho, jo? Protože my jsme samozřejmě, ta privatizace probíhala tak, že první před tou privatizací byla vlastně ta vlna těch privatizačních fondů, kde jsme museli sbírat ty kuponové knížky. Takže to byla prostě reklama, teď jsme nevěděli co, neměli jsme na to zas tak moc peněz, jako některý ty větší. A tak jsme se snažili přesvědčit, jak tomu rozumíme. A jak bylo těžké to vlastně založit vůbec ten fond, když jsme u toho? No tak založit ten fond, to si mohl kdokoliv. Jako to si každý mohl. No jasně, těch společností, investičních společností, investičních fondů, privatizmu, a to byla investiční privatizační, takže to bylo speciální, žádná licence nebyla potřeba, ani nebylo, kdo by jí dal. Že? A nějaký kapitál základní? Nebo? Základní kapitál byl, no my jsme prostě všichni museli vytáhnout peníze, jako já jsem vlastně sebral veškerý domácí úspory, moje i mámy, a dal jsem je do toho a jo, potřebovali jsme nějaký peníze. Ty peníze byly nejvíc potřeba opravdu na to, aby jsme nějak vymysleli reklamu, jak ty lidi nalákat. A teď tam máte prostě 100 privatizačních fondů a společností a teď má jako někdo nalákat. Každý si chtěl urovat ten svůj kus, že? Přesně tak, no. My jsme díky Milanovi Šrejbrovi asi nějaký docela rozumný kus měli. No ale chtěl jsem říct, že my jsme všichni věděli, že na kuponovou knížku přichází v nominální hodnotě asi 45 000 korun, že to je prostě těch 1 000 korun, to nám jako přišlo jako úplná jenom stupenka. A když se objevil, si to moc dobře pamatuju, když se objevila i reklamy jako jistota 10násobku, jak jsem si klepal na čelo, jsem říkal, tak lidi nesnad nejsou blbí, ne? Proč by prodávali něco, co má hodnotu 40 000 za 10 000, jo? No. A všichni to chtěli. Všichni to chtěli, protože vlastně na tom vydělali v tu chvíli 10násobek a byli úplně. Jasně, měli jistotu, oni nemuseli se o to zabývat. Takže to byla taky pro mě, celé to pro mě byla obrovská škola. Já jsem se potom dostal asi jánem do 5 představenstev firem, kde jsme byli, takže vlastně jsem se dostal do různých firem. A kde jsme se je snažili řídit, snažili jsme se je někam táhnout dopředu. No. A to jste vlastně dělal při škole už? No částečně při škole, částečně už potom po škole. Já jsem vlastně byl ve třeťáku, když byla revoluce, takže vlastně už v té době privatizace už jsem byl po škole. Jo. Ještě když se jenom vrátím v krátkosti na tu školu, jo. Když jste říkal, že přijel ten Tom Palmer, Palmer, a
A vy jste tam pak za ním šel? Kolik takhle studentů za ním potom, jako zvedla se celá aula a šli tam všichni za ním, nebo no, jenom pár? Skoro nikdo. Já myslím, aha, že jsem skoro byl asi jedinej, proto mi potom zavolali. Jako. Protože říkám si, že zase to prostě, když člověk chce něco získat, tak asi musí udělat nějaký takovej ten, nějaký, sebrat tu odvahu, udělat nějaký ten první krok. Je to asi něco, co vám potom otevřelo ty dveře. Možná, kdybyste tam seděl prostě jak trubka a nic neudělal, pak jste prostě odstátnicoval a tak pak se někde zaměstnal. A proto říkám, že tohle to mi úplně změnilo život a už to, že jsem se odhodlal jít dopředu, no, potom, když vyrůstáte za bolševika, tak jenom se zvednout a jít říct, hele, mně se tohle to líbí. Na to už jako relativně člověk na to musí ne sebrat odvahu, ale chovat se jinak, než jsem byl zvyklý se chovat. Jo. Což dneska už ta nová generace s tímhle tím nemá problém, naštěstí, to je nádhera, jo, ale my jsme byli prostě opravdu vychovaní v tom, že se nesnažit to někam tlačit a bejt jako až. Ale to mě právě napravá. Že si dneska máte pocit, že dneska mladí, kteří jsou na výšce a mají vlastně přístup ke všem tady těmhle lidem a školám a studiu a vzdělávání, mají to jako docela jednoduchý, i třeba, že online si můžu pustit profesory z Yaleu a z Harvardu a z Cambridge a přístup prostě ke všemu. Tak jestli si toho vlastně váží, protože vy jste si toho vážili, protože jste to neměli, neznali, byli jste dychtiví po těch informacích. Máte pocit, že dneska jako lidi si toho váží, nebo to berou víc jako automatiku? No tak ty 90. léta byly opravdu neskutečný, protože ta určitá uzavřená skupina, nebo ta určitá skupina se lidí najednou měla otevřený celý svět a hrozně jsme se o něco snažili a makali jsme od rána do noci. Jak je to dneska? Já upřímně řečeno asi nemám úplně přehled. Já mám to štěstí, že se pohybuju mezi lidma, kteří fakt něco chtějí, jako ty startupisti a lidi, kteří si zakládají vlastní firmy a stlačejí se dopředu, tak jsou asi možná v něčem výjimečný. Jo. Já se pohybuju čistě jenom mezi nima. Takže jak vypadá ta většina, ano, vlastně ten globál, já tohle to nedokážu posoudit, jo. Ale zase vidím to obrovské množství lidí, kteří se fakt o něco snaží a fakt jsou aktivní, takže je to možná lepší. Možná byla jedna generace, potom ty, jak se říká, ty mileniálové, kteří byli asi zvyklí spíš proplouvat, to jsme viděli na celém světě, dnes jsou lidi docela agresivní už. No. Řídíte se heslem teda, pokud jste nejchytřejší v místnosti, sedíte ve špatné místnosti? No tak já mám vlastně podle toho zařízený celý život. Já jsem nikdy nebyl zaměstnaný, vždycky jsem měl vlastní firmu a vždycky jsem se snažil, aby ty lidi, kteří dělají se mnou, byli chytřejší než já, protože jako obklopovat se hloupejma lidma je blbost. Že? To prostě já potřebuji, aby mě lidi někam tlačili dopředu a abych já jim pomáhal, aby se dostali dopředu. Jo? A to vlastně dneska dělám profesionálně. Já se chci setkávat jenom s lidmi, kteří jsou chytřejší než já. Takže to byste si doporučil, prostě vyhledávat, prostě pokud člověk chce něco v životě dokázat, někam se posunout, tak vyhledávat ty lidi z toho okruhu, hledat ty úspěšný, chytrý, navazovat s nimi prostě nějaký kontakt a dostat se do nějaký prostě komunity. To by mohl být ten hlavní krok k tomu. No tak samozřejmě, tak jako vždycky to máte tak, že ty lidi, se kterými se scházíte, vás utvářejí a vám pomáhají se někam dostat. To znamená, že dostat se mezi lidi, kteří jsou fakt dobrý, jsou chytrý a snaživý a mají drive, tak to je základ úspěchu. No. Takže vy jste v 92. zakončil vysokou školu ekonomickou úspěšně teda, takže jste inženýr? Ano. Což je směšný, protože titul inženýra pro ekonomii, já to nikde nepoužívám. Inženýr je prostě technik a já nejsem technik. No a vy jste teda hned v podstatě už při škole a pak po škole, tak jste vlastně pracoval v rámci toho privatizačního fondu a té investiční společnosti a tam jste se snažili teda nakupovat ty podniky nějak tím způsobem prostě, jo, byla to jako úspěšná štace? Ale asi jo, z hlediska životních zkušeností určitě jo, ve finále jsem si odnes ty peníze, který jsem do toho dal, takže jako jsem na tom rozhodně nezbohatnul, byl jsem rád, že jsem dostal něco nazpátek, ale z hlediska těch dlouholetých zkušeností určitě to dobrý bylo. My jsme trošku bláhově do toho šli s tím, že budeme hledat že jsme jako i ten menší střední fond, že budeme hledat firmy, kde můžeme mít nějaký vliv a budeme se snažit pomáhat a někam dostat. A jak si jsme zapomněli na faktor
likvidity, ty nejúspěšnější investiční fondy šly po těch likvidních společnostech, které se daly rychle vyměnit. Protože tenkrát nebyl trh, tenkrát se jenom měnil papír za papír, nebo jo, tenkrát to, takže my jsme uvázli v dlouhodobých investicích, což jako ve finále asi není špatně, ale tenkrát platilo, že cash is the king. A když se podíváte na ty, kteří z toho vyšli úplně nejlíp, tak opravdu šli po tom, co se dalo rychle zpeněžit. A co se pak s tím teda stalo, nebo podařilo se teda ty firmy nějakým způsobem pak třeba prodat? Já se přiznám, že my jsme se potom s Milanem Šerebrem jakožto 50% spolumajitelem jaksi nepohodli. Skončili jsme neslavně, že nás musel rozsoudit soud a vlastně jsme skončili do druhé vlny u té kupovní privatizace. Já už jsem nešel, protože já jsem na začátku si myslel, že z toho vznikne burza fungující, že z toho vznikne fungující trh a velmi rychle bylo vidět, že z toho nic nevznikne, že to prostě nejde. Takže jsem už vlastně jak říkám, do druhé vlny jsem nešel a už jsem šel tím, že jsem si v roce 93 s kamarádem založil takovou malou poradenskou firmu. My jsme si řekli naivně tenkrát, že budeme dělat si vlastní investice, no ale poradci jsou drahý, no tak si uděláme vlastní firmu. No. A už jsme v tom uvázli na 25 let. Jako. A to byl ten Martin Novotný? Jo. A s ním jste se potkali kde? Nebo? To je můj spolužák z Gimplu. Z Gimplu dokonce. No a já jenom řeknu, že teda 20. května 93 byla teda zapsaná v obchodním rejstříku společnost NVT Spol SRO. A tehda teda byli jste tři? Jsem našel, že tam byl ještě Honza Miška. Honza Miška, to je další náš spolužák, ale ten si víceméně šel svojí cestou advokáta a vlastně my jsme vlastně tu firmu si zakládali, že jsme si chtěli koupit auto tenkrát, no, tak si ho dali na nákladu. A pak se z toho vyvinulo něco seriózního, vážného, ale Honza byl prostě advokát a jako advokát jako nemohl tohle dělat. A proč do toho šel teda? No, protože si koupil to auto. Je takhle. A Martin Novotný studoval co za vysokou? To, nebo advokát, právník. Aha. Takže my jsme to měli dobře rozložený, v té době vlastně najednou jsme zjistili, že je privatizace, po privatizaci všichni potřebují úvěry, všichni potřebují něco řešit, tak jsme najednou zjistili, že my, byť jako mladí cucáci, dokážeme docela hodně pomáhat, takže to gro mělo být v čem vlastně ten první rok v tom podnikání? No my jsme dělali takovýto poradenství, jak právní, tak finanční poradenství, to znamená to první jako je lehce restrukturalizace, ale spíš taková ta finančně právní, získávání dalšího financování, což tenkrát bylo téměř nemožný, a postupně daňové struktury, daňový, a pak jsme přidali účetnictví a postupně se z toho stávala taková klasická poradenská firma. Taková, vždycky jsme říkali, že jsme jako Big Four, nebo tenkrát to byla ještě velká šestka, ale pro malé firmy, pro menší firmy. Dokonce šestka ještě, on byl ještě šestý někdo? No jasně. Já jsem myslel, že pětka byla. No. Kdo byl šestý? Andrezen. A ty byli pátí, ne? No, ale on byl Pricewaterhouse a pak byl Coopers Lybrand a ty potom smergeovali. A oni smergeovali, jasně. To postupně se všechno měnilo. A Andrezen pak spadl na Enronu, že? Ano. Jak bylo vlastně těžký získat v té době první klienty? Pomohlo to, že jste byl třeba v nějakých těch představenstech těch firm a ty firmy už vás třeba nějak znali, nebo jste měl nějaký kontakty na ty lidi? A je to ku podivu ani ne. To si myslím, že vlastně já jsem vlastně z těch kontaktů, který jsem měl z privatizace, jsem skoro nic nevytěžil. Vlastně nic do toho poradenství. Ale tenkrát to byly lidi, kteří se kolem nás pohybovali a byla spousta lidí, kteří potřebovali pomoc. Jo. Tenkrát začalo podnikat spoustu lidí, kteří vlastně o tom nic nevěděli. Prostě něco zprivatizovali, do něčeho se dali a nevěděli a netušili, co jsou daně, netušili, jako jak se zakládá, už jenom založení společnosti, tenkrát byl proces na rok. Jako, takže tam byla opravdu spousta práce všude, poradenských firm zas moc nebylo, vlastně tenkrát ty první, jak jsem říkal, první šestka ještě tenkrát ani nebyla, ta vznikala, ta přicházela, takže jako o klienty relativně nouze nebyla, no a když jste ve dvou, tak vám stačí jedna faktura za rok, dvě faktury za rok, jo. To byl ten zásadní rozdíl, jako, že si vemete nějaký success fee na něčem. Jo, že jste se nemuseli prostě honit, že byste potřebovali 20, 30, 40 firm oslouvat pořádně někoho. Nepotřebujete cash flow, no. To potom jsme zjistili, že vlastně čím větší firma, tím víc zaměstnanců, tak najednou bojujete o cash flow, protože potřebujete nemít jednu fakturu za rok, ale potřebujete mít 10 faktur za měsíc, no.
A když se na to takhle zpětně jako vzpomenete, tak byli jste hnedka od začátku úspěšní? Tak to je otázka, jak si pojmenujete úspěch. Jo, ano, my jsme si dobře vydělali, my jsme dělali to, co nás baví, snažili jsme se, viděli jsme v tom nějakou budoucnost. Úspěšní asi byli ty, co se vrhli do té privatizace a vydělali na tom spoustu peněz. Jo. Jako ty asi to rozhodně z hlediska finančního byli úspěšnější. Jo. My jsme furt se učili. Jo. Já na jednu stranu je to hezký být nezávislý, já jsem věděl, že bych asi těžko se nechal někde zaměstnat, na druhou stranu se učíte vlastníma chybama. No, to pamatujete si nějaký chyby třeba, který jste tehdy na začátku svého podnikání udělali společně třeba s Martinem? Tak těch chyb jsme udělali. Tak nějak něco, co byste třeba mohl vypíchnout, co by mohlo někoho třeba inspirovat, na co si dát pozor, pokud nás poslouchá někdo, kdo přemýšlí. To jako když děláte ve službách, tak těch chyb uděláte spoustu, jako, ale je to od toho, že je špatný výběr zaměstnanců, špatný výběr klientů, berete práci, kterou prostě potřebujete a ve finále zjistíte vždycky z dlouhodobě. Jsem zjistil tu klasickou pravdu, že nejlepší klient je ten, se kterým se nejlépe jedná. Když je někdo opravdu nepříjemný, tak ve finále z něho nic nebude. Takže tam těch poučení je hrozná spousta. Myslím si, že v tom korporátu vás to asi naučí zadarmo a ještě vám za to zaplatí. Na druhou stranu, tady se to učíte. Když děláte ten biznis sami, tak se učíte něco celistvě. V korporátu vás naučí nějakou část, ale vy potřebujete, když děláte vlastní firmu, tak potřebujete znát tak trošku všecko. Že jo? Ale pravda je, že ty 90. léta byly docela milostivý, protože nikdo nic neuměl pořádně. Jo, takže dneska si myslím, že bychom neměli šanci jako začít po škole a začít s nějakou poradenskou firmou. No, v žádném případě. Že jo? Jo, tenkrát ty práce bylo docela dost. Měli jste business plán? Ani ne. Brali jsme to, co přišlo a snažili jsme se vydělávat. Ale postupně jako jsme se snažili pilovat business plány a snažili jsme se něco dělat, taky jsme narostli v jednu dobu asi na 60 lidí, což už jako docela uživit nebylo jednoduché. A když jste zakládali tu společnost, tak byla to pro vás už tehdy firma, u které jste tušil, že prostě, že ji chcete vést dalších 20-30 let, potažmo třeba celý život, jako bylo to vaše dítě, nebo to byla jenom, jste říkal, to je nějaká přestupní stanice? Ani, asi to pro mě bylo navždycky, protože to byla moje firma, víceméně jsem dělal to, co mě bavilo, dělal jsem to poradenství krásný, že jsem dělal po každý něco jiného, že to prostě si nevyrábíte ty šroubky celý život, ale každou chvíli děláte něco jiného, takže jsem to dělal s tou dlouhodobou vizí určitě. Jo. Proč NVT? Vzpomenete si ještě? Vzpomenu. No work team. No work team. Co to znamená? Prostě no work. No tak tým. Prostě nevím. Prostě jsme založili firmu, prostě potřebovali jsme rychle nějaký jméno, tak myslím, jeden z nás prostě plásnul tohle, to dáme tam tohle a hotovo. Já jsem se právě koukal, jestli nejste spojení ještě, to jsou myslím Zlíňáci, myslím NVT, dneska poměrně velká firma, a pak jsem koukal, že byli založeni až 95. Ale s nimi ani společného nemáte. Ne, nemáme. Já jsem se s nimi párkrát potkal na večeři a chechtal jsem se, že vlastně jsem měl tu firmu stejnou. A jestli jsou taky oni no work team. Oni jsou docela dříči, takže jsou no work team. No a pak jsem teda koukal, že 13. května 96 jste se přejmenovali tady na Novotný Šíma a partneři, takže to předpokládám, že teda odešel Honza Miška nějak předtím. No on s náma de facto pracovně nebyl až jenom úplně na tom začátku. Jo takhle, jako, že to bylo fakt jenom jako... Takže to bylo jo, to... Proč jste přejmenovávali teda? Ale no tak hledali jsme cestu, furt jsme hledali, to je vlastně... už tenkrát jsme byli neustále startup, kde jsme hledali, co bude to nejlepší, takže jsme si řekli, že dobře, chceme jít s kůží na trh, no tak půjdeme s naší kůží na trh, prostě chceme být poradenská firma, ty poradenské firmy se prostě jmenujou po těch zakladatelích, tak to prostě pojmenujeme takhle, takže jsme v té fázi jsme se jmenovali tak. Mm-hmm. Takže se to přejmenovalo, ale ta činnost byla pořád stejná. Jasně. Teda. No ona postupně nabírala. My jsme na začátku dělali opravdu jenom to právo, daně a trošičku finanční poradenství a pak jsme nabírali další služby. Jo. Takže... A to bylo z důvodu jakýho? Bylo to spíš jako poptávka od těch vašich klientů nebo jste chtěli diverzifikovat vlastně třeba ty příjmy?
Nebo co? No, já bych řekl tak asi obojí, jo, protože my jsme najednou zjistili, OK, máme klienty, kterými děláme tohle, ale oni potřebují účetnictví a my děláme s účetníma firmama, nejsme s nima spokojení, tak to zkusíme udělat sami například. Jo. Mm-hmm. To samý daně najednou jsme zjistili, že potřebujeme. Takže jsme tak jako postupně se rozšiřovali tam, kde jsme viděli, že je poptávka a tam, kde jsme viděli, že se o tom dá dělat a že nám to zapadá jaksi do strategie. Nikdy jsme se nevěnovali management consultingu, protože tomu jsme nerozuměli a to jsme ani dělat nechtěli. No. Mm-hmm. Jak to bylo tehda, nebo i teď možná, jak je to těžký, když se takhle firma teda rozhodne, fajn, my vlastně uděláme úplně jako v uvozovkách novou divizi. Pevně asi nejste účetní, takže jste museli najmout na to asi nějakého člověka a nějak to zařadit do toho portfolia služeb. Jak moc je to vlastně těžký udělat takhle jako novou divizi, aby to bylo funkční, aby se na to vydělalo? No tak zásadní, že je to vždycky o lidech, jako, že musíte najít ty lidi, kteří tomu rozumějí a kteří vám to povedou a který budou dobrý. Bez toho to nemůžete dělat. Takže my jsme vždycky, když jsme si rozhodli, že budeme něco dělat, tak jsme strávili půl roku s tím, že budeme hledat někoho, kdo s náma do toho půjde. To tak vždycky bylo. A jako nějakého jednoho hlavního člověka, který si to celý převezme a ten už pak třeba si bude hledat pod sebe nebo? Ne, tak ani ne, ale zaštítí to odborně, řekl bych. Jako, ten, kdo tomu bude, když jsme začali dělat daně víc, tak jsme potřebovali někoho, kdo je daňový poradce účetnictví, tak jsme potřebovali jako dělat účetnictví. My jsme tak trošičku všemu rozuměli, ne, tak jako tenkrát jako v těch 90. letech člověk jako byl něco mezi Ferdou Mravencem a Brougem Pitlíkem. Jo, to jsme museli rozumět tak trošku všemu. Ono taky tenkrát i ty zákony, no tak to všechno pojmul jeden člověk. Já jsem na ekonomce dělal, jsem znal obchodní právo velmi dobře, protože mě učil dědič na obchodní právo, jo, který psal obchodní zákonník. Jo. No a pak postupně dneska už to nejde, protože na všechno je nám třeba specialistou, jak se říká. Jo. A dává to vlastně smysl řešit všechny tady tyhle věci interně? Nebo byla nějaká divize nebo něco, co jste nakonec pak třeba jako zrušili, že si to nevydělalo nebo nebyla taková poptávka? Určitě, buď jsme to zrušili nebo utlumili, anebo jsme do toho nešli prostě některé věci. Jo. A to bylo co třeba? Můžete? No říkám, ten management consulting. Mm-hmm. Třeba ten management consulting byl takový, že jsme si řekli, jako měli jsme na to nějaké poptávky, ale vždycky jsme to někomu radši zadali, než aby jsme to dělali sami, jo. Že bychom, no a sami chtěli jsme dělat trošku nemovitosti, to jsme, jako v Praze člověk neunikne tomu, aby nedělal nemovitosti v poradenství, tak vlastně, ale nikdy jsme si vlastní nějakou realitku ani nezaložili, ale pár pokusů o zprostředkovávání realitních obchodů tam vždycky bylo, protože znáte ty. Mm-hmm. My jsme se vždycky snažili fungovat profesionálně, to znamená nabízet služby a nedělat úplně ten biznis jako my jsme potom vstoupili do nějaké mezinárodní asociace, kam já jsem se dostal do boardu a postupně, takže jsme tak jako poslouchali ty pravidla, které jsou nikdy nechodit do biznisu s klientama a to jsou pravidla, které vesměs hodně často lidi porušují a my jsme taky párkrát to porušili, což vlastně to, protože ty klienti to chtěli, ale pojďte do toho s náma, tak jsme něco udělali, mm-hmm. ale nikdy to nebylo nic dlouho. A proč je to špatně? No, protože špatně. Já si nemyslím, že to je špatně, to jsou prostě pravidla a vy jste zmínil Enron před chvilkou a ten Enron hrozně změnil věci, jakmile například děláte audit, tak v tu chvíli už prostě máte všechno dneska svázaný a z auditora se stává policajt a vy nemůžete se s tím klientem spojovat. Já když se podívám na historii, tak my jsme se učili vlastně u Italů, my jsme sem přivedli Italy, aby tady zakládali vlastně účetní standardy a všude, jako tenkrát zkoušeli všichni všechno, jo. Ale když se podívám na to, jak to funguje dlouhatánský léta, vlastně odjakživa v Německu, v Itálii, tak tam je prostě jeden poradce, který je rodinný přítel a ten zná úplně všecko. A tak to má být, tam prostě žije s tou rodinou a vlastně s tím podnikatelem a má to být, ale postupně ta profesionalizace a vlastně ten standard služeb, on funguje pro velké firmy, ale pro ty malé firmy to moc není přínosný, bych řekl, jako, jo, že vlastně už dneska vlastně podle pravidel, které jsou, bychom fakt jako poradci neměli do biznesu s klientem, no, ale to, já říkám, ty klienti, který jsme měli my, tak ty tohle nikdy nechtěli, jo. Když se podíváme na ten poradenský biznis v tom B2B sektoru, tak jak je to vlastně
s placením a s cenama. No, to je jeden z důvodů, proč jsem z toho šíval, nechtěl už 10 let utíct, protože v Čechách, když se podíváte dneska, tak ty sazby jako inflace na inflace, tak sazby poradenských společností jsou furt stejný. Jako jo, to já vůbec to. A to jsou jaký? No já nevím, tak jako kolem máte kolem plus minus 100 euro za hodinu. Jo? Mm-hmm. Takováhle sazba, já myslím, že tak 15 let stejná. Jo? Hmm. Vy najdete jiný obor, kde se to nemění. Jo? A bohužel jsem zjistil, že vlastně český, a zvlášť teda malý firmy, když to nejsou velký korporáty, no tak jako za práce fakt jako nechtějí platit. Jo? Zvlášť, když jim nabízíte něco, kde je ta služba, kde nedej bože, jí musí mít, ale vlastně ani nepotřebují. Hmm. Je typově audit. Oni vlastně potřebují a neuvědomují si, že to potřebují. Ale tak prostě je to úplně jiný. No? Já jsem vždycky miloval, když mi kolega z Londýna řekl, ale ať si ten klient, jako když mi praskal klient, že je to hrozně drahý a říkal, tak ať si najde někoho v Londýně, on mu to nikdo levněji v Londýně neudělá. To určitě. No a já jsem vždycky měl jistotu, ať udělám nabídku jakoukoliv, že někdo udělá nabídku na polovičku. Jo, takže my se sami mezi sebou poradci jsme se podstřelovali. Prostě já nevím, jak, já už jsem z toho naštěstí nějakou dobu pryč, takže nevím, jak to vypadá dneska. Ale bylo to ne zrovna příjemný prostředí, že já jsem říkal, že jakožto poradce jsem spíš prostitut, že se jako snažím furt jako přesvědčovat ty klienty, že mě fakt jako potřebujou a tak. No. A je to, že ty firmy jakoby neumí ohodnotit jako tu odbornost nebo těch lidí? Asi jo, když se podíváte na ten anglosaský přístup, tak vlastně Tady nás vždycky klienti se snažili zdrtit s cenou na začátku, jako opravdu, aby jsme dali tu nabídku co nejnižší a myslím si, že to průřezově platilo na celém trhu. No a pak už jim to bylo v celku jako jedno, pak už jsme něco dělali. Když to tam, OK, jste dobrý, tak musíte být drahý, to je jasný. Když je někdo dobrý, tak je drahý, ale jednou pro mě něco děláš, tak já po tobě jedu a já chci fakt ten dobrý servis jako a chci, abys mi to garantoval. Jo. Takže ten přístup je úplně jiný. Jako nehandrkuju se a ono ve finále se to hrozně vyplatí, protože najít si někoho levného, kdo vám potom odvede špatnou práci, je vám to k ničemu. Jo. Takže ten přístup tady prostě byl jiný. Já doufám, že už je to dneska jinak, ale nemám o tom už naštěstí zprávy. No. No a vy jste měli jste spíš jenom, protože já samozřejmě tím, že dělám poradenství pro fyzické osoby, tak ten svět těch firem a toho B2B biznesu je pro mě trošku vzdálenější, jo, co se týče poradenství. Měli jste jako firmy, když jste dělali teda věci daňový, účetní, právní a tak dále, které vlastně se dělají kontinuálně vlastně pořád, že to není jako one-time job, tak měli jste jako spíš firmy, které vám platili nějaký třeba fixní fíčko domluvený, nebo jste tam měli nějaký hodiny, když ten Martin byl právník, tak jste fungovali, jako prostě měli jste nějaký počet, jo, hodin prostě zaplacených na ten rok třeba. Tak za prvý jsme se snažili, aby jsme fakt měli dlouhodobý klienty a u každého klienta to byla kombinace nějakého fixní fíčka plus nějaký hodinovky, když něco překročilo meze, to je prostě standardní asi přístup u poradenských firm. No. Mm-hmm. A bylo asi teda víc lidí, nebo víc těch firm, který byli v té dlouhodobé spolupráci. To znamená fakt, aby i skrz to cash flow a tak dále, aby to prostě, aby byla stabilita, ty firmy jste znali. Z principu, když děláte služby, které jako typově účetnictví, no tak jako měnit poradce, no tak to je to nejbolestivější a vlastně novej, jakmile naběhne někdo novej, takže tak je to problematický. I u toho právního, jakmile tu firmu znáte, tak už to běží. Proto říkám, ty poradci takhle v Německu dál v zemích, který já znám, tak jako jsou celý život s tou rodinnou firmou nebo s firmama, protože už prostě to fakt zná a nemusí se zaučovat někdo jiný. Jak byly vlastně velký ty firmy, ty klienty? Tak protože oni asi nemohli mít teda tím pádem, aby vás využili nebo aby vás chtěli, tak asi neměli interní účetní, interní daňový poradce, interní ale, právníky. Ale tak my jsme dělali tak jako celou směsici, to znamená v okamžiku, kdy má někdo interní účetní, tak my můžeme dělat to poradenství, jo? Protože máte jedna věc je účetnictví, druhá věc je poradenství, pak máte ještě k tomu
audit, takže si myslím, že my jsme měli opravdu úplně celou sortu a řadu klientů, který byli, pro který jsme dělali různé služby a byli z různých oblastí. Jo. Mm-hmm. Až na výjimky jsme se nikdy nedostávali k velkým korporacím, ani jsme nechtěli. Když jste zmiňoval, že jste se potom stali členy nějaké asociace a organizace v roce 98, myslím, to byl Morrison International, dneska od roku 2016 je to Morrison Global. Vy jste hledali nějakou asociaci jako záměrně, do které byste se jako přidali? Bylo to něco, že jste hledali nějaký punc nebo něco, co vám přidá? Bylo. My jsme věděli, že prostě já jsem vždycky teda chtěl dělat věci, které jsou globální a trošku mezinárodní, takže jsme se snažili něco najít, ale nějak aktivně. Jo. A vlastně nás tenkrát oslovil jeden známý, se kterým jsme se znali pracovně z Anglie, říkal, hele, já jsem tady v asociaci, nemáme nikoho v Čechách, nechcete se připojit, je to taková malá střední asociace, něco jako my, tak proč to nevyzkoušet, no. Jsme se do toho pustili, no, dali jsme se k ním a mně se to hrozně líbilo. Já jsem vždycky jezdil dvakrát za rok minimálně na konference a to mě vždycky motivovalo a inspirovalo. No a byste právě toto je právě to, co mě pak zajímalo, když jsem se dělal research na ten váš příběh, protože 17. srpna 2009, tak se firma Novotný Šíma a partneři přejmenovali na NSG Morrison Advisory SRO. Jakou to má vlastně spojistost? Protože já jsem pak byl z toho zmatený, co ten Morrison tam vlastně znamená, jestli to je nějaký Morrison někde z Ameriky, z Anglie, a nebo jestli oni do toho vstoupili, nebo všechny firmy, proč jste se vlastně jako přejmenovali? Zase to byl takový dlouhodobý vývoj, kde jsme říkali, hele, to naše jméno je sice hezký, ale je to dobrý pro Čechy, je to dlouhý, pro zahraničí je to prostě těžko vůbec vyslovitelný. Že? A vy jste začali mít i zahraniční klienty? No, my jsme zakládali firmy pro zahraniční investory, kteří sem šli, takže jsme se snažili mít zahraničního klienta. Jeden zahraniční klient vydal za 10 českých, jako co se týče výnosů. Takže jsme se snažili a chtěli jsme se tam vyprofilovat. No a tenkrát i v Morrisonu jsme se bavili o tom, že tuhle tu asociaci těch nezávislých firm, že bychom měli jako víc spolupracovat a že vlastně to jméno by mělo být pojítko, takže jsme jako podporovali naše členy, aby to jméno, aby používali to Morrison v tom jménu, aby to tak bylo, aby to bylo prostě ta nižší třída pod tou velkou čtyřkou, a aby to bylo vidět, že něco spojuje, protože my jsme byli v asociaci, kde jsme měli v každé zemi na světě jsme měli partnera, ale ten byl úplně někdo jiný, jo? Jenom to bylo, takže jsme se takhle snažili, no. Takže jsme tenkrát byli asi jedni z prvních, kteří převzali to jméno. No a ano, já už jsem vlastně tenkrát, protože jak jsem jezdil na ty konference, tak jsem se snažil do všeho trošku kafrat, takže jsem najednou byl v bordu evropským bordu té asociace, pak jsem najednou byl prezident jeho bordu, dostal jsem se do světového bordu. No, tak to tak nějak jako vyplynulo, takže jsem tam byl docela zapojený. A vy jste jako aktivní jako odjakživa? No, já si právě myslím to, co jsem říkal na začátku, že mě fakt pomohla ta první přednáška, že jsem najednou pochopil, že člověk musí být aktivní. Do té doby jsem jako měl velký problém se sám prosadit. Jo? A vlastně někdy ho mám do dneška, že se nesnažím jako opravdu tlačit a bouchat se v prsa, jak jsem nejlepší. Takový ten přístup americký, který ty Američani mají prostě v sobě, tak já to zas tak až moc nemám. Jo? To. A co vás vlastně motivovalo, nebo co vás jako hnalo k tomu stát se někde nějakým prezidentem a tam někde a tam jezdit a tak dále? Co byl vlastně ten hnací motor? Jako Já jsem se ani tak nechtěl stát žádným prezidentem, já jsem prostě, nebo ani do toho mě tam k tomu pozvali, ale já jsem se snažil, když jsem říkal, že ale něco děláme, a pak jsem říkal, tak pojďme to zlepšit, pojďme víc spolupracovat dohromady. A tak jako to vyplynulo, hele, když tady takhle tak se snažíš, tak pojď do toho bordu, co bys jako to dělal zvenčí. Takže jsem se snažil opravdu, aby jsme společně dělali něco líp, no. Protože přemýšlím i jako když, že jo, protože zajímá mě, ta firma byla nějakým způsobem zavedená,
byla víceméně úspěšná, asi jste vydělávali nějaký peníze, nebo nežili jste si úplně špatně, prostě nějak jste fungovali. Co vás vlastně jako motivovalo a hnalo k tomu být větší, být lepší, vydělávat víc? Jaký vlastně byly ty motivace? Proč jste nezůstali nějakou prostě jenom malou firmou a prostě jste si celý život dělali tady toto? No, tak a... ono to tak jako asi zase tak jsme se nestali zase žádnou velkou firmou, jo. Takže ono to tak jako bylo, že jsme vlastně se nikam moc nevyvíjeli a já jsem člověk, který se šíleně rád vyvíjí a šíleně rád mění, jo. Takže trošku mi to tohleto vadilo. Ono v tom poradenství to ani moc nejde. Jako je, když máte poradenský biznis, tak buď najednou začnete zmeržovat s někým, začnete někoho kupovat, nebo vás někdo koupí, nebo začnete expandovat někam dál. Je to fakt složitý. To není jako poradenský biznis, není jako normální biznis. Je to i spojený s tím, že prostě normální biznis můžete prodat, poradenský biznis těžko prodáte někomu. Prostě to je o lidech. Jako jo, to, jo, takže na můj vkus jsme se nevyvíjeli, tak... Takže to možná byl ten důvod, jako prostě... To byl jeden z důvodů, no. Prostě odešel. To byl jeden z důvodů, protože už jsem tam neviděl, tak jsem byl 25 let a sice 25 let v poradenství jsem si říkal, že dělám furt něco jiného, ale ve finále to už jsem byl z toho unavený a potřeboval jsem nějakou novou výzvu, no. Na druhou stranu, já jsem koukal, když se člověk koukne na justici, tak firem s přízviskem NSG je poměrně hodně. Morrison Audit, Outsourcing, no. Advokátní kancelář, znalecká kancelář, advisory, nominee management, grant a tak dále. Tak těch firm bylo docela dost, tak to jo? Asi... Jo, to je to... Já neříkám, že bylo něco, co by nefungovalo. Já jsem prostě potřeboval něco jiného. Možná k tomu dojdeme dál, jako k tomu, jak jsem se dostal ke startupům. Protože to asi... Pojďme se do toho klidně pustit. Dobře. Já už jsem, jak říkám, ten jeden můj, že už jsem z toho fakt byl unavený, že jsem potřeboval dělat něco dál. Jako já jsem vlastně měl na starosti, v rámci firmy jsem měl na starosti trošku M&A, corporate finance, znalecký ústav. Já jsem vlastně byl dlouho, do dneška jsem ještě soudní znalec na oceňování. Mm-hmm. To fungovalo mi hezky, jako tam byly docela velké věci, ale mě za prvý ubíjelo, už začalo ubíjet, zjistil jsem, že mě ubíjí to, že vlastně za jako pošto poradci začínáme každý rok na novo, z nuly, že člověk nehromadí nic, co by řekl, OK, tak teď mám něco za sebou, tak když to prodám, tak jsem spokojený. To prostě není co prodat. A jedna věc, a druhá věc je, že vlastně to nejsou... moc tam s čím novým přijdete, s nějakou přidanou hodnotou. Já jsme se vždycky přemýšleli, jakou další hodnotu klientům dávat a moc nic nevymyslíte. Jo. To prostě děláte dobře svoji práci a tím to hasne. Mm-hmm. A já jsem byl vždycky technologicky založený člověk, takový geek, prostě, jo, ale prostě mi trápilo, že prostě věci, které mám v hlavě a které mě baví, že vlastně vůbec k ničemu nedokážu využít. Prostě je to úplně k ničemu. Je to jenom možná nějaký koníček, takže trávím spoustu času, že si čtu něco, co vlastně vůbec potom profesně nevyužiju. No a někdy v roce 2017, 16, my jsme měli malýho kluka, který nastoupil po škole, vlastně ještě při škole do znaleckého ústavu jako analytik, a tak jsme jednou tak jako si povídali, říkal, nechceme začít dělat něco se startupama. Já tam mám spoustu kamarádů a já jsem si tak jako říkal, hele, jako jo, to prostě proč ne? Já jsem jako koukal na startupovou scénu dlouho, ale neměl jsem k ní žádný přístup, už jsem přece jenom generačně trošku někde jinde. A jsem říkal, tak jo, pojďme to vyzkoušet. A v duchu jsem se chechtal, protože jsem si říkal, hele, ty mi stejně žádný, kde by se tady vzali zajímavý startupy, jo. Já mám investorů spoustu, ale ty mi žádný startupy nepřineseš. A ono to bylo přesně naopak. On mi najednou začal ukazovat spoustu českých startupů, na jeho postupně zahraniční. Takže jsme vlastně založili jakožto další dceřinou firmu tohohle NSG, jsme založili Depo, která byla jenom vlastně na to, aby jsme nabízeli naše služby trošku jinak. Vlastně ty samé služby, ale primárně startupům a nejenom startupům, ale trošičku je zabalit jako do balíčku, tak jak to chtějí. No a my jsme najednou viděli, takhle, že... Takže to ještě bylo vlastně pod NSG pořád. Tenkrát to bylo pod NSG, ano, přesně. A to bylo, a protože 26. ledna 2016 tak se založila společnost Hackberg. No. Takže to byla ta... To byla šelfka naše taková, jenom prostě my jsme tenkrát zakládali společnosti. Jasně, aby byli připravení na něco. No. Okay. No. A to jenom 30. března 2017 teda přišlo na svět Depo Ventures. Přesně tak, máte to v hlavě víp než já. A
No, takže jsme začali a začali jsme primárně s poradenstvím, takovou tu klasickou brokerage, schánění investorů pro startupy a nebo pak pro investory startup, doporučování startupů. Já jsem najednou zjistil, že vlastně mám víc startupů než investorů, že vlastně ty lidi, který já znám, už buď jsou tak těžce za vodou, že už vlastně nic vlastně dělat nechtějí a vlastně startupy jsou pro ně prostý slovo, a nebo když do těch startupů jdou, tak si založí vlastní investiční společnost. Mm-hmm. Tak to tak bylo a nikdo moc jako nechtěl dělat to, takže jsme postupně se vyvíjeli k tomu, co jsme vyvinuli. To hlavní bylo, že prostě když děláte a rozjíždíte nějaký biznis a zvlášť ve startupech, tak je to prostě na dlouhou trať. To je běh na dlouhou trať. To je prostě do toho sypete peníze a doufáte, že jednou ty peníze přijdou pryč. A moje parťáky tohle ten přístup nebavil a mě zas úplně, ale totálně přestalo bavit všechno ostatní. Já jsem se najednou zamiloval do toho startupu. Něco prostě nového, že vás to probudilo. Úplně něco nového a jedete a najednou jsem zjistil, že to vlastně to je to, co já hledám, že najednou prostě když děláte se startupama, tak musíte sledovat, co se kde děje po celém světě a vaše hřiště najednou už není Česko, ale najednou celý svět. No a to je přesně to, co jsem věděl, že to je to, co chci. A najednou jsem v tom našel ten svůj cíl, vlastně cesta je cíl, jo? Takže tady ta cesta mě hrozně baví, to, co dělám a k tomu cíli prostě jednou dojdeme, ale otázka je, co je tady cíl, ta cesta je zahyba zábavnější. Takže jsme začali, ještě další zajímavá, jako pro mě prýmá věc byla, že vlastně na tyhle ty startupy v early stage nepotřebujete zase hrozně moc peněz, takže jsme nepotřebovali za zadkem žádného miliardáře, naopak jsme vůbec žádného nechtěli, jsme si to chtěli dělat po svým. A tak jsme si hledali tu naší cestu a věděli jsme, že chceme jít tuhletou cestou early stage, že prostě v Čechách a vůbec v Evropě podceněná, že to tady není, že tady nejsou angel investoři, který vlastně pomáhají, jsou ty první, který pomáhají startupům. No, tak jsme se takhle vyvinuli. To mi přijde, že jich je docela dost? Není. U nás, není, ne? Není. No, tak jako těch reálných, který... Tak v naší bublině možná naší možná, bublině, jo, možná ale... jo, ale ona je otázka, kdo si říká, že je angel investor a kdo opravdu angel investor je a jak se nadefinujete angel investora. Já si myslím, že když bude 10x, 100x víc, tak 100x víc minimálně, tak to bude jedině dobře, jo, protože dobře, angel investor není ten, kdo si udělá jednu, dvě investice za život. Angel investor je někdo, kdo jich má 30, 40, 50, víc. A ve finále zjistíte, že to je prostě full-time job. Jo. To tak je. K tomu se asi taky postupně dostaneme. Ono to není jednoduchý. Jako říci, a potřebujete k tomu celou infrastrukturu, která tady prostě nebyla a není. Já si myslím, že jsme jedni z prvních tady široko daleko, který tu infrastrukturu pro investory začali budovat. A celá Evropa je tak jako 20, minimálně 20 let za Silicon Valley. Možná i víc než 20 let. Tak my většinou jsme tak za tou Amerikou tak těch 10-15 let. No, je to tak. No. A tady to tak je. I ten mindset lidí, averze k riziku, platí to po celé Evropě. Samozřejmě říkám, čím dál se víc jde do té německé části a do té východní části, tak je to ještě horší. Tak je to úplně někde jinde než Silicon Valley. Jo. Ale Silicon Valley asi vždycky bylo nějaká výjimka na světě. Jo. Tak, ale proto to dotáhli tam, kam to dotáhli. No. Pojďme ještě teda, ať si to nějakým způsobem rozdělíme a posluchači si to dokážou představit. Firma Depo Ventures teda dělá co? Tak, Depo Ventures dneska dělá hlavně to, že vede angel fondy. Už dneska máme druhý, budeme spouštět třetí fond. Děláme syndikáty pro angel investory a máme angel network. Mhm. My říkáme, že pomáháme startupům tím, že pomáháme investorům. A my vlastně se snažíme přivést tomu investování širokou, širší základnu lidí, jako ukázat jim cestu, jo? Protože opravdu investování do startupů je ze své podstaty venture, to znamená rizikový. To je prostě jediná cesta z rizika, jako každý investování, udělat si portfolio. To tak je. To prostě. No ale udělat si portfolio na public marketu je poměrně jednoduchý a udělat si portfolio mezi startupama je fakt těžký, jo? Protože vy potřebujete vědět, kde ty startupy najít. Vy potřebujete, aby ideálně ty startupy
našli vás. Vy potřebujete mít nějaký koinvestory, protože nejste jediný investor, vždycky do toho roundu jdete s někama. Potřebujete se něco naučit, potřebujete vědět, jak na to, potřebujete umět těm startupům pomáhat potom. Takže ve finále ty lidi, kteří se do toho pustí, tak brzo zjistí, že je to buď full-time job a dělám to pořádně, anebo to nedělám pořádně a za chvilku to přestanu dělat vůbec. Takže já už dneska skoro všem říkám, kteří chtějí začít, říkám OK, ale začni tím, že dáš nějaký peníze do fondu, tím si vytvoříš portfolio a postupně můžeš vidět, do čeho se ti líbí zainvestovat napřímo. Jo. Protože ta myšlenka začít a udělat si portfolio 30 firm sám, no to je na 5 let práce na plný úvazek. A nebo to člověk střílí téměř bez rozmyslu. No. Takže my dneska máme kolem sebe investory, kterým ukazujeme, do čeho by mohli investovat. Mm-hmm. Investujeme my, jakožto fond, jako naprosto profesionálně řízený. Takže je to taková kombinace. No. Mm-hmm, OK. Tak když si vezmeme tady jenom ty tři pilíře, tak zná Angel Network je jasný. To znamená, máte tvoříte nějakou komunitu angel investorů a investorů, kteří prostě hledají, kam investovat, jak rozvíjet startupy, být u něčeho prostě zajímavého, co vzniká a tak dále. Vy je propojujete, děláte si nějaké akce a tak dále. Já jsem se koukal na webové stránky, že se může platit i nějaký měsíční členství, v tom pak jsou nějaké prostě výhody pro ty investory a tak dále, takže ten Angel Network, ale to je asi něco, co vám asi nevydělává peníze, to je tak jako na pokrytí možná nějakých, ne? Nebo je to... Ne, no tak tím, že jdeme opravdu s malýma penězma, tak je to běh na dlouhou trať všeho. Jo. Ve finále tak jako každý VC jako vyděláme peníze, až se začnou prodávat ty naše startupy a začneme si z toho brát i podíl na zisku. Tam je ta naše vize. Do té doby je to jenom tak jako mít na cash flow, na přežití, je to jasný. OK. Investiční syndikáty znamená co? Syndikáty znamená to, že vlastně vy, když investujete, vy těžko můžete sám investovat napřímo do startupu. Když si vyberete startup a řeknete, když do něj chcete zainvestovat 100 000... Tak teoreticky můžu, že? Můžu, jo, ale dneska, zvlášť když jsou ty startupy dobrý a my hledáme jenom ty dobrý, tak prostě řeknou, OK, chceš si zainvestovat, tak 100 000 euro je tak jako minimum, možná 50 000 euro, jo, najednou. A to jsou ty bohatý lidi, kteří si můžou takhle vytvářet ty svoje portfolia a dají prostě 100 000 v průměru euro do jednoho, tak můžou. Jo? Ale po celém světě, když to takhle vemu, když se to zprůměruje Evropa, Amerika, tak ta průměrná investice angel investora je 25 000 euro. Jo? To znamená, že je tam pár investorů, kteří dávají 200 000 milionů. 25 000 euro? To je málo docela, ne? No to je málo, no. Ale vente si to je, že je to tam, že je tam pár těch investorů, kteří jsou fakt obrovský a valná většina těch ostatních dává 5, 10, možná ani tak ne. Jo. A my právě umožňujeme těmhle těm investorům, kteří chtějí si prostě vytvořit to portfolio z těch malých částek, tak si investovat do společností, kam by se jinak nedostali. To znamená, že vlastně my vytvoříme syndikát, což je normální SROčko nebo normální společnost, a investoři dají peníze do toho syndikátu a ten syndikát potom investuje do toho startupu. Jasně, takže no. z toho potom vznikl třeba ten Gruport, což byl... Gruport byl náš první angel fond. Tam je to něco jiného. Tam prostě dají investoři peníze do fondu a fond potom investuje. Mhm. Když to princip syndikátu, že všichni dají peníze do jedné společnosti a ta investuje do jednoho startupu. Jo, takhle, to není, jasně. V principu to není kolektivní investování. V Americe tohleto úplně změnilo svět. Vlastně byl, když začal Angelist, skoro 20 let, nebo spíš 10 let, kdy najednou online se začaly dělat tyhle ty syndikáty, kdy prostě lidi přišli slavní investoři, řekli, hele, já chci investovat tady do toho, pojďte se mnou, a lidi jim začali posílat peníze. V Americe to je to trošku regulovaný a je tam těch investorů spousta, takže na Angelistu začaly vznikat fakt obrovský investoři, největší Jason Calacanis se najednou osamostatnil a má vlastní The Syndicate, který je jeden z největších investorů vůbec jako v early stage, jo. Ale de facto je to stále angel investor. Jo. A v Evropě tohle ještě furt čeká, ale vlastně my se dneska bavíme s asociacema, s Febanu a se všema vidíme,
Takže jsme tak trošku předběhli svět, protože vidíme, že najednou investoři, angel investoři po celé Evropě trošku tápou a že potřebují trošičku víc za ruku a že potřebujeme za prvý mít nějakou infrastrukturu, jako je Angelist, která je ale v Evropě složitá, protože jsme fragmentovaný. A že prostě potřebujeme řídit trošičku profesionálně. Takže vlastně dneska ty angel fondy, které my jsme začali zakládat v roce 2019, tak už začínají vznikat jako skoro v každém státě a je to základ skoro každého angel networku. OK, tady se máš peníze do fondu a pak si investuj sám. Jo. Ona je to hrozná ochrana vlastně i těch investorů, jo. Protože pro mě je nejhorší příklad investora, když někdo udělá jednu, dvě investice. Jo, a oni mu ku podivu nevídou, že to tak jako bejvá, jako zvlášť ty první investice se učíte z vlastních chyb. No a pak na dachoděj nadávají, že startupy nefungujou, protože ale oni udělali ve směs úplně všechno špatně, z 10 věcí udělali 11 špatně. A když se podívám třeba i na ty největší evropský network, jako je Fiban finský, tam mají 600 členů, udělají 50 milionů ročně euro investic. A 90% investorů udělá jednu, dvě transakce za rok. Teda vůbec, za celý lifetime, jako vůbec, za svůj život. Protože ono, když si máte tu investici dělat sám, byť je malá, tak je to spousta práce se rozhodnout. Tak musí vůbec. Být to, tak je to potom na full-time job, že? No, prostě, jasně, jo? Ale to, těch, že se těch investorů, který zvládají full-time jasně. job, je málo, jo? Takže každý si dělá něco k tomu. Takže vlastně to profesionální řízení fondový dává hrozný smysl, takže začínají vznikat víc a víc angel fondy. Proč ne? A my jsme, Growport byl vlastně náš první angel fond, který přišel vlastně z poptávky, jo, protože jak říkám, jak jsem byl plnej, jak mě startupy hrozně bavily, tak jsem hrozně každému se o tom vyprávěl, jak jsou ty startupy, jak je to tam úžasný, jak to prostředí, jak jsou tam ty lidi chytrý. A tak mi několik už k mých kamarádů říkalo, ale já jsem 25 let v korporátu a vlastně já bych jako už jako bude mi 50, nechci v 60 být zaměstnaný v korporátu, tak mi něco najde, co bych jako mohl jako dělat jako jinýho. Já nevím, co bych jako mohl. Jako. A tak jsem najednou zjistil, že vlastně my nemáme možná množství těch klasických angel investorů, ale máme obrovské množství zkušených, to, čemu se říká C-level manažeři, zkušený manažeři, který mají zkušenosti, který něco znají, který něco vědí, který mají kontakty a mají i nějaký základní peníze. Takže jsme prostě to takhle udělali a dali jsme ten vlastně to, co jsme chtěli v Growportu vytvořit, je nějaká parta lidí, která se nám tam podařila vytvořit. Vybrali jsme pár peněz a investovali jsme 15 startupů a hrozně to zafungovalo. Takže jsme potom vytvořili fond číslo 2 a budeme teď dělat každý rok jeden takovýhle fond, protože prostě každý rok víme, že dokážeme zainvestovat 15 startupů. Pro ty lidi je to, pro naše investory je to úžasný a startupisti tohle to hrozně chtějí, tím se to myšlenka hrozně líbila, protože když dá jeden investor jim peníze, tak oni dokážou, jako angel dává smart money, tak oni do toho jedno investora dokážou něco vytěžit, ale když my jako angel fond dáme peníze, tak tam máme, já nevím, 30 investorů nebo kolik, prostě tak najednou víme, že dokážeme otevřít dveře tam i tam jako a dokážeme a oni to tam za náma vidějí, tušej a vlastně od té doby, co jsme to spustili, tak za náma začalo chodit docela dost startupů, který by mohli dostat asi peníze i někde jinde. No. Byl jste takhle nadšený i v tom 93., když jste s Martinem Honzou zakládali firmu? Asi jo. Já když něco dělám, tak se snažím to dělat naplno. Právě proto potom bylo na mě poznat už hodně let, že jsem vyhořelý, takže už jsem to přestal. No je to vidět právě, takže, že jako ne, dneska jsem nadšený a dneska já jsem teda tak tím, že jsem měl vždycky vlastní firmu, tak jako pro mě moc dovolená nebyla. Jako člověk, když má vlastní firmu, tak tím žije ve dne v noci a furt na to myslí. A ani mu nic jiného nezbyde, tak ale dneska dělám hrozně, dneska nemám práci, já mám dneska koníček, který je moje práce a mě to hrozně baví to, co dělám, takže to je úžasný. Jak jste řešil to vyhoření? Tak snažil jsem se, přemýšlel jsem, co by se jak dalo dělat, jak by se dalo změnit něco, zjistil jsem, že se nic moc změnit nedá. A bylo to jako, měl jste i období, že jste prostě třeba nechodil do práce, nebo jste odjel někam třeba na pár měsíců? Já měl to o moje období, když se mi narodili děti, takže jsem prostě najednou v tu chvíli měl malé děti, tak jsem si změnil prioritu, že jsem do práce chodil v 11 a věděl jsem, že moje priorita jsou moje rodina. A to byl jaký rok?
No, kluk 2007, 2009, dcera, no, tak a ono se to trošku potom projevilo samozřejmě v té firmě logicky, že tak prostě. A ještě v době krize, tak. No, tak krize, víte co, jako krize je i příležitost, jako já jsem vždycky krize bral jako příležitost k něčemu novému. A byla pro vás? V tom poradenství ani moc ne. No právě, my jsme vždycky, ale jako tím, že děláme, tím, že jsme dělali různý druhy služeb, tak jsme vždycky přezbrojovali. Vždycky jsme věděli, že prostě OK, teď pojede něco jiného, teď se soustředíme na něco jiného. Takže to tak bylo. Myslím si, že krize roku 2008-2009, my jsme žádnou neměli, my jsme si ji tady uměle vytvořili. Prostě tím, jak se furt o té krize bavilo, tak najednou všichni šlápli na brzdu a všichni přestali investovat a všichni začali šetřit, takže jsme se svorně do krize prošetřili. A doufejme, že dneska už jsme z toho poučení. Takže jsem, ano, tak tenkrát jsem si vysadil, no. A to bylo teda vlastně, když vezmu 2007, 93, tak jste vlastně už byl zhruba 14 let vlastně tom. No a pak to teda trvalo ještě docela dlouho teda, než jste vlastně, že jo, protože pokud jde po 2017, tak to jste tam ještě poměrně dlouho, no to jste se celou dobu tak jako plácal. Helejte, plácal, těžko říct plácal. Já jsem furt dělal něco a částečně mě některé věci, které mě bavily, tak jsem, jak některé věci mě bavily, tak jsem je dělal a musel jsem dělat spoustu věcí, které mě nebavily. Jo. A já se vždycky snažím u každého, aby každý dělal to, co ho baví, protože když dělá to, co ho baví, tak to dělá dobře. A nejlepší je v tom týmu poskládat lidi, aby každý dělal to, co baví, ale dělali hromady všechno to, co se dá. Nutit někoho, aby dělal to, co ho nebaví, prostě není dobrá cesta. Jo, ale když jste majitel firmy, tak musíte, prostě to se nic jiného nedá dělat. No, takže prostě to tak nějak šlo dál, no, nedalo se nic dělat. Jako ještě naštěstí my jsme dělali znalecký posudky, které tenkrát hrozně jeli a to byla docela zajímavá práce, byť ve finále taky zase až tak, už mi to potom zase tak moc nebavilo, protože to, já mám rád, když něco dělám a má to smysl, že jo, dělat posudky, které jsou jenom prostě, protože jsou povinný, tak to zase nebylo úplně to pravý, že vlastně. Jasně, to máte nějaký normy, proč to děláte posudek? No ne, tak jako hlavně ten posudek děláte, že vás jako moc nezajímá ta hodnota, nebo prostě něco víte, jako zhruba kolik z toho má vypadnout, nebo kolik z toho očekáváte, že z toho vypadne, ale prostě někdo to potřebuje, jako jo. Asi nejzajímavější ty posudky byly, když se dělali povinný nabídky převzetí a podobně, kdy jsme dělali ty velký posudky a samozřejmě jsem měl na sebe to neustále trestní oznámení o těch, říkají si minoritní akcionáři, já tomu říkám vyděrači, a ty posud, některý soudní spory se táhnou do dneška, to je 15 let soudní spor, to je neuvěřitelný. Jo, a to bylo zajímavé, protože tam jsme se fakt jako dohadovali, měli jsme jakožto hlavního partnera, jsme měli vlastně nejdřív komisi pro cenné papíry, pak ČNB, kde jsem jako k ním získal obrovský respekt tomuhle oddělení, kde bylo pár lidí a ty byli schopní jako přečíst posudek o 400 stránkách téměř za noc a za noc nám k tomu dát, ale velmi, velmi jako dobrý připomínky. Takže všechna čest. A jo, bylo to, tohle bylo... A vy to ještě děláte dneska, ty znalecké posudky? Nebo? Já jsem jenom registrovaný jako soudní znalec, ale ne. A vlastně jako ne už. Na druhou stranu, ale asi se vám to hodí, ne? Zrovna jako v tom startupovým biznesu, když chcete jako udělat nějakou valuaci, nebo když pak to chcete třeba prodat, nebo děláte nějakou tu investici. Lejte, jo a ne, jako na tom prvním, jako já jsem celý život spíš zastánce toho, čeho se říká selský rozum. Jo, takže já jsem i v těch posudkách spíš se snažil mít selský rozum a pak jsem tam měl lidi, kteří fakt to dokázali vyštudovat. A jako byl o velký rozdíl, když studujete ekonomku v roce 88, 89, anebo 98, 99, anebo 2010. Jo. To je prostě najednou ta technika, my jsme se všechno museli učit sami, najednou už je aspoň v tom finančnictví něco naučila ta škola. Jo. A uměli. A jak říkám, já jsem vždycky v tělení firmě lidi, kteří jsou lepší než já, takže jsem věděl, že OK, já mám nějaký nadhled, ale ty detaily umějí ty lidi líp. Jo. Takže žádný posudek, ať mi nikdo nevykládá, posudek není one man show, prostě posudek ocenění, to je prostě práce mého týmu lidí, který každý dělá trošičku něco jiného. Jo. To, co dneska my děláme, tak jako samozřejmě, že tam máme analytiku, ale my nemáme, my investujeme v době, kdy ještě není moc co analyzovat. Jako žádný čísla historicky nejsou, prostě my jdeme. Takže je to spíš o feelingu. Je
to o feelingu, samozřejmě, že chceme, aby ty startupy měly business plán, měly finanční plán. Víme, že ty čísla se na ně prostě do budoucna jako vůbec nepočítáme s tím, že by se nějakým způsobem dodržovaly, ale chci vidět, jako jestli jsou schopní dát nějaký finanční plán, který má hlavu a patu a je na něčem založený a vědí, že když se změní tohle, tak se musí změnit tamhle. Takže to je asi to zásadní. Ale jinak jako ty analýzy, které jsme dělali my, cashflow analýzy a podle toho ocenění, tak to ve startupu se moc neuplatní. Mm-hmm. Já ještě, když bych chtěl uzavřít to téma toho vyhoření, tak je možný, že nás může poslouchat někdo, kdo třeba prochází podobnou etapou svýho života, kdy prostě si říká, že by možná potřeboval nějakou změnu, nebo ho nebaví to, co dělá, nebo prostě ztratil nějaký smysl. Těžko říct, já vím, že asi neexistuje nějaká jedna tabletka, kterou nebo jeden nějaký tip, který dáme a všechno se změní, ale tím, že jste si tím prošel a je to nějaká vaše osobní zkušenost, tak co byste doporučoval tomu člověku vlastně jako udělat? No, hlavně nebát se a něco udělat. Opravdu říct si co a vyzkoušet něco dělat. Jo? A pak musíte k tomu přistupovat trošku startupově a zjistit, udělám tohle, funguje, to nefunguje. Nefunguje, tak jdu zase dělat něco jiného. Jo? Já samozřejmě jsem ovlivněný tou svojí zkušeností kolem startupů a všem to hrozně doporučuju. Všem říkám, že to každýho nakopne novou energii. A úplně já jsem omlád o 20 let od té dobu, protože za prvý se pohybuju mezi lidma, kteří jsou minimálně o 20 let mladší, a za druhý jsou to všichni lidi opravdu chytrý, nabitý energií, kteří chtějí něco dokázat. A ono to nezafungovalo jenom na mě. Já mám spoustu těch našich prvních investorů kolem Growportu, hodně to byli naši mý kamarádi a ty jsou dneska hrozně rádi, že se do toho dali. Jako oni si ještě furt dělají něco jiného. Oni se jako nejsou 100% investoři, rozhodně, ale dostanou se do toho, jako přičichnou k tomu, dostávají se do té komunity a já dneska vidím, jak je obrovská bariéra vstupu, když se do něčeho takového chcete pustit, jak vám to hrozně dlouho trvá a bez toho, aniž by si našel někdo někoho, jako jsme my, nebo nějaký jiný angel networky, tak se do toho vlastně nedá dostat, jo? Nebo trvá to šíleně dlouho. Takže jako těm lidem, kteří jsou zaměření tak jako my, tak bych hrozně doporučil se podívat mezi tu startupovou komunitu, ona je to hrozně inspirující. Znamená prostě hlavně vyjít z toho svého stínu prostě a udělat nějakou, přesně, prostě nějakou tu změnu, přesně, aby se to přeplo pak v té hlavě prostě a zkusit si najít nějakou tu. Já možná si teď už přemýšlím, bude asi i rozdíl, pokud člověk vyhoří a nemusí řešit peníze, protože ten biznis je třeba funkční, anebo má našetřeno, anebo prostě nemusí řešit peníze, a když vyhoří a ještě k tomu třeba řeší finance, nebo vyhoří v době, kdy se narodí malí děti, žena na mateřský a ještě řeší třeba finance, jak je těžký možná udělat nějakou vlastně jako tu změnu, jít úplně do jiného oboru. Vy jste to měli jak finančně? No, napnutý jako celý život. Jako já jsem nikdy nebyl miliardář a vlastně mě spíš jako bavilo vždycky si života užívat, než shromažďovat miliardy. Jako a vlastně jsem k tomu ani, jako měl jsem pohodový vždycky život, nemám žádnou nouzi, ale hromadění majetku mi nikdy nešlo, ani jsem o to nikdy moc nestál. Jo. Ale souhlasím s váma, je to těžký, ale a asi to není úplně pro každýho, protože přece jen, když začnete dělat a začnete dělat něco na sebe, tak tu chvíli je to obrovský životní riziko. Na druhou stranu, já říkám vyhoření, ale já jsem fungoval, jo. To nebylo, jako jenom jsem dělal něco, co mě nebavilo, takže jsem furt jako v duchu si říkal, jestli přijde něco, co by mě bavilo. Jo. Ty lidi, kteří úplně vyhořejí, tak nevím, jako až jako na fyzicky, tak asi jsem to úplně nezažil. Nevím, to v tu chvíli asi nemají moc co dělat v podnikání, protože tam máte příležitost se zhroutit tak asi 10x za den. A měl jste někdy jako chuť s tím úplně seknout?
tak když ne 10x za den, tak 10x za měsíc, jo, to máte up and down, jo, ale já vždycky říkám, že každá krize je v tu chvíli nakopává, jako když prostě já vždycky říkám, já jsem dostal spoustu, že jo, spoustu kopanců v životě, ale důležitý si z toho otřepat a říct si, hele, ale teď tohle to mě nakoplo někam dál, jo, a posunout se někam dál. No. Mm-hmm. Takže i když peníze nemáte, tak se asi něco dá, jako začít dělat něco jiného, něco jinak, jako jo, to prostě funguje. A dneska opravdu startupový prostředí začíná být prorostlý úplně všude. Už to není jenom pár exotů a vidíme i v Evropě a začíná to přicházet sem, že prostě z těch startupů se stávají velmi zajímavé velké firmy, velmi, velmi zajímaví zaměstnavatelé, který vesměs fungují trošičku jinak než velké korporáty, než se z těch startupů stanou ty velké korporáty. A vy dneska máte Martin Novotný a NSG, ještě je pořád z Depo Ventures nebo s dalším nějakým firmy spojený, nebo to jste úplně... My jsme se úplně rozdělili. A kdy to nastalo? No, možná to tam vidíte. To nevidím. Na to koukáte, já si myslím, že to bylo v tom roce 2018 zhruba, no. Takže jste se rozhodli, že to prostě, a vy jste teda odprodal, vy jste tam měl podíl. No, já jsem takže... měl podíl všude, ale vlastně Depo bylo taky součástí NSG, takže jsme si to rozdělili. Jo. Jo, ale ono to bylo jednoduché, já jsem najednou v tuhle chvíli věděl, že je to něco, co mě baví a že když to chci dělat pořádně, tak to musím dělat naplno a nemůžu dělat tady se startupama a ještě se starat o auditový klienty a ještě se starat o nějaké oceňování a klienty a tak dále, že prostě se musím přesunout úplně na tu stranu investorskou a úplně začít dělat a dělat to úplně naplno. No, takže prostě jsem ani jinou volbu neměl, to prostě ani jinak nešlo. Martin to tušil, že to přijde? No, nevím, já jsem vysílal signály, ale nevím, jestli to tušil. Ne, spíš se ptám, jaký to potom bylo vlastně jako domluvit se, nebo když jste mu ale to tak řekl, to víte, tak, že to tak je, když máte někoho, kdo je váš nejlepší kamarád a máte spolu biznis 25 let, tak to asi není úplně jednoduchý, jako jo, takže, ale prostě nutný to bylo. Mm-hmm. A vy jste vykešoval jste nějaký peníze, nebo jste si fakt rozdělili jenom prostě ty firmy podle nějaký hodnoty? Více. Dělal jste si znalecký posudek? Ne, no tak tam nemáte co moc oceňovat, že jo? všude jsou nějaký rizika, ne. Jako snažili jsme se dohodnout asi rozumně, hlavně bez problému, aby jsme zůstali kamarádi a aby byli... A podařilo se? Jo. Máte proto nějaký tip? Jak to udělat? Protože ne vždycky se to podaří. Nebejt malichernej. Prostě OK, odcházím nebo něco dělám, ale prostě nejsem... Já jsem nikdy nebyl korunka a jako, já můžu mít pocit, že bych jako měl mít to víc, ale prostě se člověk musí koukat do budoucna a spolknout něco, to je úplně jedno. Prostě když jsem s někým byl srostlej, asi, to je jako manželství. V okamžiku, kdy z toho chcete získat co nejvíc, tak se prostě nerozcházíte v dobrém, to je jasný. Mm-hmm. A Martin pokračuje dál v tom, co se... NSG jde furt dál, jako doufám, že dobře. OK. Pojďme se vrátit teda, kolem těch startupů pořád běháme, ale pojďme se, než se do toho podíváme ještě hloubš, říct si vůbec nějaký základ, protože my tady máme nějaký svět, už jste říkal, máme tady nějaký public offer, to znamená nějaký public equity, máme tady nějaké akcie v společnosti, které jsou veřejně obchodovatelné na burze a vedle toho máme nějaký private equity, kde máme prostě neveřejné společnosti, do kterých můžu investovat a ty jsou samozřejmě ještě v nějakých různých fázích. Jo? Dalo se říct, že ale ten svět těch firem v tom našem pojetí se dá rozdělit na public equity a private equity. Je to tak? Naprosto. OK. A v tom private equity potom tak podle toho, v jaké fázi ty společnosti jsou, tak se tomu nějak říká. Máme tady nějaký seedový, prostě pre-seed, seed, startup a pak podle toho, jestli to je čeština nebo angličtina, tak se to může lišit. Pak samozřejmě máme tady venture kapitálový fondy, private equity fondy a tak dále. Pak nakonec samozřejmě by mělo být, že ta společnost třeba stoupí na burzu formou IPO. Tak jak se, můžete nám trošku nějak pojmenovat to názvosloví, říct tu terminologii úplně od začátku až teda po to IPO, jak se tomu říká? Tak to základní rozdělení, že je na to, že je tam private equity a venture capital.
což venture kapitál je de facto součástí private equity, ale je to venture. Jo? Private equity fondy investují už do zavedených firm, oni je koupí a něco tam začnou dělat líp a vydělají na tom dvakrát, třikrát tolik za klidně 10 let. Z 9 z 10 investic musí vyjít. Když jedna nevyjde, jako, tak je to špatný. Jo? Venture je úplně něčem jiným. Venture je prostě o dobrodružství, venture je o tom, že investujete tam, kde vám vyjde jedna investic z 20 a vyděláte na tom hrozně moc. Jo? A v tom venture už dneska těch fází si řekneme, že máme nějaký idea stage, kdy máme jenom nápad, pak máme ten early stage, máme pre-seed, seed, máme series A, series B, D a E. To jsou nějaké ty investiční kola. To jsou ty investiční kola, kde jsou na to trošičku specializovaný, na každou tu fázi jsou specializovaní investoři. Jistě, že jo. No tak vy nemůžete, jako podívejte se, my máme málo peněz, investujeme v opravdu málo peněz, naše dohromady, ten první fond byl 1,5 milionu, teď máme něco přes 2 miliony euro, naše investiční tikety jsou 100 tisíc, jo. My nemůžeme jít samozřejmě do něčeho většího, takže my jsme tam, kde je nějaký pre-seed, seed, opravdu, kdy už tam nějaká firma je, něco tam je, ale potřebuje se dostat na trh, potřebuje hodně pomoc, tak tam jsme my. No a když máte potom fond, který má miliardu dolarů nebo euro, tak nemůžete jít do těch malých investic. Tak ta vaše minimální investice je 100 milionů. No tak už prostě jdete do těch late stage, tam, kde prostě to tak je. Prostě, takže je to velikost fondů, ty lidi mají jiný zaměření, jiný metriky. U těch velkých fondů už to trošičku splývá s tou private equity, kde vidíte to, co se za posledních léta hrozně změnilo, že ty private equity fondy, které mají násobně víc peněz než venture capital, začali do toho venture kapitálu. Asi znáte Tiger, znáte SoftBank, který se pustili do toho pole venture, ale v tom later stage, kdy už vlastně můžete investovat, znáte, ty firmy mají nějakou metriku. My když investujeme, tak vlastně my víme, že pro nás to rozhodující jsou ty lidi. Vlastně ten business plán není až tak, jako musí to dávat všechno smysl, to je jasný, ale já si musím udělat obrázek o tom, jestli ten člověk to dokáže posouvat dál, jestli se nezhroutí, vlastně nebo celý ten tým, jestli je to dobře postavený, jestli spolu vydrží 10 let a jestli mají potenciál z té firmy udělat obrovskou firmu. Okay. Takže každý se specializuje něco jiného. No. My jsme si právě na začátku věděli, že tady úplně v takový tý early stage, že je tady obrovský gap, obrovský prostor v Evropě, kdy opravdu ty první investoři nejsou. Jo. A hodně venture kapitálových firm v Evropě se chová trošičku jako private equity a říkám úplně těm firmám na začátku, no, tak mi ukaž, co máš, a ukaž mi čísla. Nemáš čísla? No, to já nevím, teda to je na nás ještě moc brzo. Klasicky, jako my, když jsme začínali, tak valná většina fondů říkala, ale když přišel startup a říká, hele, já nemám, ještě nejsem na trhu. Co znamená, že nejsem na trhu? No, nemám ještě žádný klienty, ještě jsem... Vůbec ne? Vůbec ne, no. Aha. No, to tam my jdeme pre-revenue, se tomu říká, to je tam, kde se na to koukáme, kdy se hledá to, čemu se říká product market fit, že se hledá opravdu, jak si ten produkt najde svoji cestu ke klientům. A ono je to docela zásadní, jo. Protože vlastně to je ověření toho, že ten startup opravdu má svoji pozici na trhu a že se z toho něco dá udělat. A hodně investorů prostě nejde do té fáze privilegie. No to věřím, protože no. Je to víc riskantní, no, jasně, samozřejmě. No. Ale my víme, a tam je právě pozice angel investorů, kdy prostě oni začnou věřit tomu, že to někdo dá. Když se podíváte, Steve Jobs dostal prvních 100 tisíc, prostě Amazon dostal prvních 100 tisíc od angel investora a neměli nic, prostě jenom objeli a prostě řekli, já chceme dělat tohle. A říká, OK, no, se zdá, že ty seš dobrý, že tobě se dá věřit a že ty to dokážeš, tak tady máš 100 tisíc.
Jo. U nás to tak jako úplně není, asi my jako na IDEA nejdeme, ale on ani ten Amazon, ani ten Apple nebyl úplně IDEA, oni už fakt něco měli, ale ještě neměli žádný produkt, ještě to nefungovalo, takže my se snažíme jít tam, kde je nějaký produkt, něčemu, čemu se říká MVP, Minimum Viable Product, ale víme, že celý ten biznis se může ještě stokrát změnit, prostě, jo, ale já potřebuji věřit, že ten člověk dokáže reagovat na tu situaci na trhu. Prostě když zjistí, OK, dělám tohle, ale není o tom potom moc poptávka, tak to zkusím trošku nějak jinak a najít. Jako, pro mě jsou nejhorší ty produktáci, kteří si vyvinou nějaký produkt a teď se snaží furt ten produkt dělat a on potom pro nikdo nechce. Jo, a oni nejsou schopní ten produkt změnit a začít ho dělat trošku jinak. Jo. A to jsou špatní produktáci. Dobrý produkták reaguje na situaci na trhu a přizpůsobuje ten svůj produkt. OK, takže vy nám jdete vlastně možná společně, jak se říká, ty 3F, Friends, Family and Fools. Ty by měl být po nás, před náma. Před váma ještě. Před náma. Jo, to znamená, že já něco, a můžem se bavit i konkrétně, já nevím, jestli nemáte nějakou mlčenlivost nebo něco, ale zase na webu máte nějaký společnosti, do kterých jste investovali, tak co to znamená, jako, že mám co, ať se bavíme konkrétně, tak nějakou, co vás napadá, nějaká firma, co měla nějaký produkt, do které jste prostě zainvestovali, bez toho aniž by byla na trhu. No tak třeba jedna z prvních firm, do kterých jsme dali peníze, byl Tatum brněnský tady a tu firmu jsme spolu zakládali s klukama, jo, kde prostě jsme věděli, že něco má, ale ta firma ještě nebyla založená, tak jsme jim pomohli, tak jsme ji spolu zakládali. Měli co? To je co oni měli? No měli ten software, měli ten produkt a ještě ho dodělávali, ještě se věděli. A software na to, co oni dělají? To je platforma na programování blockchainu, to znamená, která umožňuje programátorům programovat blockchainové aplikace bez znalosti blockchainu. Obrovská budoucnost, něco neuvěřitelného. Blockchain je něco, co má potenciál změnit, jak fungujeme na světě, tak a v biznesu, ale jenom možná tak 2% programátorů umí dělat s blockchainem a díky tomu, že blockchainové produkty jsou hrozně drahý, tak tohle to má šanci to změnit. Jo. No, takže a to bylo prvních 100 tisíc, pak přišel další investor, dal 200 tisíc no, a s tím vydrželi třeba rok. Jo, takže, ale ta doba se trošku, ta doba se hodně mění, se hodně posouvá, všem rostou hrozně náklady, to znamená, že prostě když si chcete najmout 10 programátorů, tak dneska to stojí hrozně peněz. Říká se, že se hlavně pálí za lidi, no? No 90%, nic víc dalšího nepotřebujete. V té naší fázi nepotřebujete nic víc než ty programátory, takže to tak něco stojí. Takže řekl bych, že ty kola, kterých my se účastníme, jsou tak jako v průměru. Nám se to líbí, když ta valuace je kolem 5 milionů euro, kolo jedeme tomu kolem milionu euro, my do toho dáme 100 tisíc, syndikát si přidá třeba dalších 100 tisíc nějaký nebo další investoři. My rádi spolu investujeme nebo zásadně jenom spolu investujeme. Nemůžeme jít, nejsme velký investor, takže nikdy nejdeme do investice sami, vždycky tam jdeme dohromady s někým. Jako kvůli penězům? No i kvůli penězům a i kvůli tomu, že chceme být v komunitě investorský a že prostě vidíme, že si myslíme, že na začátku by to bylo hrozně riskantní, jako vzít si to celý kolo. Jo, to je prostě je potřeba, aby tam bylo těch investorů víc, aby se trošku rozdělilo. Že i vy se podělíte vlastně no, jasně. O to riziko. No tak si vemte, že jestli jsme měli 1,5 milionu v prvním fondu, no tak jsme z toho udělali 15 investic. Jo, no to chápu, ale kdybyste měli 100 milionů euro, tak mě jde o to, jestli byste vlastně šli do toho Já si myslím, že v této první fázi bych nikdy nechtěl jít sám. Jako když je potom Series A a vidíte, jsou některý ty investoři větší, tak mají tendence si to celý stáhnout pod sebe v těch pozdějších fázích, jako když už je se vidět, že ta firma je dobrá. V té první fázi bych to ani nedělal, protože my potřebujeme všechny spoluinvestory, jo, protože prostě tady je potřeba investovat do spousty startupů, protože málo z nich přežije a jakmile má člověk pověst toho, že prostě chce investovat sám a nechce do toho nikoho pustit, tak ho nikdo nepřizve do toho dalšího. Takže já vím, když jako mám dobrý startup a pozvu do toho spolu nějakého dalšího investora, tak on, když má zase dobrý startup, tak zase pozve mě. Jo. Takže takhle začalo Silicon Valley. Silicon Valley vždycky do té doby, než začalo vlastně
nezačal covid, tak to byla hrozně uzavřená skupina těch lidí, jako ty nejlepší startupy a ty nejlepší investoři, ty investovali vždycky jenom spolu, taková uzavřená rodina. Jo. To trošku se to rozbilo tím covidem, ale tyhle ty uzavřené skupiny mají tak jako tendenci vznikat všude po celém světě. Jo. A nám, my jsme prostě věděli, že je to dlouhá cesta, dlouhá, ale dneska už jako tím tou naší taktikou spoluinvestování se všema po celé Evropě opravdu dokážeme investovat a investujeme s opravdu se zajímavými investorama do zajímavých startupů kdekoliv. No. OK, a kolik takových investorů nebo firm vlastně tam je potom? V té společnosti. Na začátku. Já si to vůbec nedokážu představit, že jako mě takhle zainvestuje prostě 10 různých. No, klidně 10. Prostě... klidně 10. No. Jako dělají si třeba ty syndikáty, protože 10 investorů na cap tableu, vlastně 10 spolu, jako 10 investorů ještě zvládnete, ale 100 investorů už ne. Tak proto tam potřebujete ty už ani 20 ne, 30 ne, jako pak je to hrozně složitý. Mm-hmm. Asi by ve finále, nemyslím si, že číslo větší než 5 je dobrý, jo, ale jako když se to skládá z těch angel investorů, když se podíváte i v Americe, ty dobrý startupy některý má zase ty tam chtějí, aby tam měli velké množství těch dobrých angel investorů, takže jich tam mají klidně 20, protože oni s ním potom něco přinesou. Jo, takže. Vy jste na začátku dělal nějakou svou vlastní investici jako fyzická osoba? No já, moje hlavní a jediná investice je depo, protože to do dneška moc se jako na ten provoz v těchto těch objemech nevydělává. Jo, to prostě víte, že prostě děláte něco. Dneska už je to daleko lepší, ale na začátku jsem věděl, že prostě to ty první minimálně 3 roky budou fakt náročný. Jo. Takže tak tam fakt nebyl prostor na nějaký další vlastní investice napřímo. A kromě toho, že já jsem nikdy nebyl takový ten vlk samotář, jako já jsem vždycky chtěl jako dělat jako týmově, takže mě to dává větší smysl investovat do toho, abych tady vytvořil prostředí, aby mohli investovat v ostatní. Mm-hmm. To je... Já ještě přemýšlím, nebyl svým způsobem Avast takovej startup? No tak kdysi. Avast byl startup v době, kdy se u nás jako o startupu vůbec nevědělo, protože Avast začínal ještě za komunistů, že jo, za bolševika vlastně na konci. A to bylo vlastně to startupové prostředí i v Americe, možná jenom Silicon Valley, nikde jinde. A co znamená vlastně, jako proč se říká startup? No. Mě se hodně lidí ptá a vlastně dneska teoreticky každý na to má jinou definici. Jo? A pro mě startup každá nová firma. Ale já říkám, v kdysi, a vlastně Avast byl takový, Avast začal a mohl růst nějakým způsobem, založí si novou firmu a postupně roste, vydělá něco, to, co vydělá, si investuje a postupně narůstá a za 10 let se někam dostane. Kdyby Avast začínal dneska, tak už takovouhle cestou jít nemůže, jo? Protože vy dneska díky tomu prostředí, který máte globální. To převálcuje vlastně, že? No vy máte, ono je to dvousečný. Vy máte najednou celou infrastrukturu a prostředí, že můžete růst hrozně rychle. Jo, tenkrát to nešlo, nebyl internet, jako bylo to, jako lidi se mezi sebou neznali, prostě byla to úplně jiná. Takže vy dneska můžete růst hrozně rychle, jenomže to můžete, znamená i musíte. Když rozjedete najednou něco a vy je vidět, že děláte něco dobrýho a nerostete dost rychle, tak vás šíleně rychle někdo okouká, přeskočí a začne to dělat líp. Hmm. Jo, budeme si říkat, já když se podívám na historii, tak vždycky vyhrával ten, co uměl nejlíp prodávat, ne co to měl nejlepší produkty. Podívejme se na Microsoft, vždycky měl nejhorší produkty, ale dokázal je nejlíp prodat a všechny zválcoval. Jo. A to je takový ukázkový příklad, ale je spousta. Takže jakmile máte dobrou věc a nedokážete ji prodat a nedokážete rychle růst, tak vás někdo předběhne a při lepší situaci vás koupí. Při horší situaci vás zničí. Mm-hmm. Ale v podstatě ten Avast tak postupně taky oni, asi jaký do nich potom někdo zainvestoval předtím, než stoupili na burzu, že jo? Já vím, že do AVG investoval Benson Oak, do Avastu asi taky někdo, ale těsně asi už před IPO a to už jako nebylo o té době, že by potřebovali peníze, oni potřebovali už jako vít, jako takovej, posunout se mentálně růst, jako dostat dál. Tak se nemuseli prodávat teďka ani tomu Nortonu, že? Teoreticky. Mohli ho spíš koupit, no, to je pravda, ale to je otázka
mentality a to je otázka nasazení. Já si myslím, že u každé té firmy je to potom, jak moc ten founder tam je. A když se podíváte na ty velké firmy dneska, které jsou ty velké miliardové společnosti, tak ty foundři těmi kolem 30, 35, jako což už v Avastu byly trošku přerostlejší. Tak, ale jako ta krása toho, že já můžu něco úžasného dosáhnout, to znamená, že i musím, a pak když to neudělám, tak prostě to nevyhraju. Ale já vlastně díky tomu a vidím, jako já jsem hrozně optimistický na to, co se děje v Evropě. A když se jezdíme po těch konferencích, bavíme se všema lidma, tak když se potom bavíte s těma startupistama, který už dneska mají miliardové firmy, a říká, hele, já když jsem před 5-6 rokama začínal jako dělat startup, tak mi říkali mý kamarádi, říkali, se zbláznil, tady máš jako super místo tady v Google nebo někde a ty prostě jdeš si zakládat dneska firmu. A říkají, ale dneska tyhle ty samý lidi si zakládají taky firmy. Jo, dneska prostě se v Evropě děje něco, co snad má šanci tu Evropu změnit šíleně k lepšímu. Že my se vracíme k nějaký té vlně podnikavosti, která byla ještě v 19. století skoro. Jo. Prostě to pak se to najednou stalo. Najednou lidi zjišťují, že prostě nemusí, jejich kariérní cíl nemusí být korporát, ale může být startup. A ve finále na tom startupu vydělali nejvíc. S nový zaměstnání v Americe je prostě startup. Je prostě, protože máte super práci. Jaký buzzword. No ne, jako máte super práci a ještě dostanete podíl na tom startupu. A tím pádem v okamžiku, kdy ten startup jde na IPO nebo ho někdo koupí, tak vy na tom hrozně zbohatnete. Jo. A takže ty lidi, jako, kteří hledají zaměstnání, tak se koukají nejenom, jako, jaký je plat, ale jako, jak je ta společnost dobrá a jaký potenciál má být úspěšná. Protože když strávíte dva roky a ta firma potom zkrachuje, tak je to něco jiného, než prostě strávíte někde dva roky a odnesete si 2-3 miliony dolarů. Jo. Ale těch jednorožců je strašně málo, že? Nebo je? Ale tak relativně jich je dneska hrozně moc. Myslím relativně vůči všem těm startupům, vůči všem, co nás... Jako jsou to 1-2%. Jo, to tak je. To tak, a nikdy to asi nebude jinak. Na druhou stranu s tou obrovskou inflací, která ve světě je, tak už dneska jednorožec je téměř... Už to není takový nedosažitelný cíl, protože ty valuace a ty objemy peněz, které tam jsou, tak prostě umožňují dosáhnout toho statusu jednorožce daleko většímu množství firm. A dokdy se tomu ještě říká startup? Jako na základě čeho? Jako dokdy já mám firmu, která je startupem? Velice pro mě je to spíš otázka tojí firmní kultury, toho mindsetu, jo? Protože je Google startup? No, svým způsobem jo. Jo, furt, protože ty foundři, kteří tam byli, kteří to rozjeli, tam furt jsou. Jako jo, to je prostě a furt mají tendenci dělat něco jinak a něco novýho. Jo. I když jsou to ty korporace velký a když jsou postavený jako tradičně, tak jako mají problém s jakoukoliv změnou, protože ty zaměstnanci standardně vědí, že když něco začnou a ono to nevíde, tak je to hrozný průšvih, tak radši nic nezačnou. Jo? Proto já říkám, v té klasické korporaci se myslet, že budu dělat inovaci, to prostě nejde. Ale když to jako ty úspěšný startupy, a to je právě ta úplně jiná disciplína, než u nás na začátku, když potom rostete, tak vy rostete, ale vy prostě musíte tu startupovou mentalitu a to ten mindset udržet i v té velké korporaci. Jo? Když máte 200 000 zaměstnanců, tak prostě ty zaměstnanci musí mít pocit, že dělají na svém. A to je úplně něco jiného. Takže asi ty velikost firmy pro mě neznamená, jako je to startup, už je to, ono se tomu říká startup, pak je to grow up, pak growth a pak je to tak jako každý to má jinou definici. To je právě to, že toho názvosloví je tak strašně moc, pak v tom lidi mají zmatek. Jo? No ale tak kdo to nedělá profesionálně, tak v tom ani nemusí mít nějaký pořádek, to je prostě a vlastně v tom má zmatek i lidi, kteří v tom dělají profesionálně, protože se to úplně, se ty parametry mění, jako jo, co je, jaká je velikost kola Series A, no tak to už se to posunulo někam jinam, pak se to zase vrací dolů. Amerika je úplně někde jinde než my. Prostě v Americe, když si řeknete, jako zvlášť ta obrovská změna je, jak jsou úspěšní už foundři. Prostě je někdo startupista, prostě někam tu firmu dotáh, prodal jí a teď si řekne, že založí si něco novýho. No tak ten člověk je v situaci, že se baví s investorem, který ho zná léta a řekne, hele, já bych chtěl tamhle něco dělat. Říká, OK, tak si to dělej, tady máš milion. Prostě je mi to úplně jedno, co budeš dělat. Úplně, už mi nic neříkej, prostě řekni, kam ti mám poslat peníze a založ to. Takže ty lidi na nápad dostanou 10 milionů bez problému, jo. Protože
Protože přesně ty investoři vědí, že ten člověk už něco dokázal, tak je velká pravděpodobnost, že to dokáže znova. A je v celku jedno, do co, protože pro každého už takhle úspěšného člověka je největší investice ten čas. Takže když někdo úspěšný věnuje něčemu svůj čas, tak očekávám, že nedělá blbost. Máte pocit, že dneska ty lidi, kteří zakládají ty startupy, nebo ty startupy obecně, ty firmy, tak pořád zachovávají tu myšlenku, že vlastně chtějí, že když člověk, většinou, když člověk začíná podnikat, tak tím chce vyřešit nějaký problém, buď svůj, nebo někomu jinému, že mu něco chybělo na tom trhu, nebo prostě potřebuje vylepšit, zlepšit kvalitu života ostatním a tak dále. Máte pořád pocit, že se to drží, anebo do toho hodně vstoupily právě ty peníze, že to spoustu těch lidí prostě dělá, hele, já tady něco založím, teď je tady příležitost, prostě za 3 roky vydělám a co pak ta firma bude dělat, nebude, nebo kdo ji koupí, mě to je jedno, já to vykešu, odcházím. Hlejte, určitě existuje spousta balastu, spousta firm, které nedávají smysl, ale já už mám to štěstí, že se zabývám jenom těma firmama, kterých fakt sakramentský smysl má, jo, protože námi si projde 3000 startupů rukama ročně. Českých? Ne, my investujeme po celém světě. No. Jako primárně teda se soustředíme na střední východní Evropu, ale investujeme do Ameriky, do Anglie, jako tam, kde najdeme něco dobrýho, tam, kde se nám to zdá, tam, kde k tomu máme nějaký důvod do toho investovat. Jo. Takže v Čechách určitě to bychom něco kým nenašli. No ale tak jako z těch 3000, tak dneska máme kolik 3-4 analytiky, takže já už jako mě se dostane na stůl už něco, co už fakt dává smysl. Jo. A de facto se zabýváme jenom tím, kde opravdu vidíme, že se řeší nějaký problém. Jo. Mm-hmm. Takže jsem trošičku ušetřený toho, že bych se zabýval, že bych se koukal na věci, které jsou nesmyslné jako úplně od začátku. Jo. Ale i tak to potom máte zajímavé. OK, tady něco někdo dělá, ale ono je 10 dalších firm, který tohleto dělají. No, tak jako jeden z nich vyhraje. Když začíná Google, když byl Google a spousta investorů, který odmítlo investovat do Google, říkali, ale nějaký 15. vyhledávač. Jako na co potřebujeme Google, když máme AltaVistu, máme Yahoo, máme Excite. Jako k čemu je nám nějaký další vyhledávač? Jo? Ale prostě někdo to udělá líp než ten druhej. Jo? Já naopak se bojím, když najdu něco, co je geniální a nikdo na světě to nedělá. Tak je to tak, buď je to tak geniální, nebo je to tak blbý. Ne, takže konkurence všude, ale prostě musíte vidět, že opravdu někdo řeší nějakou potřebu. Jo. A to je dneska ty pitch decky, tak jak se má stavit ten pitch deck, to znamená business plán. A vlastně ta prezentace, která by tak jako, to je jedno z zásadních věcí. Tady řeším takovouhle potřebu. Jo, prostě vyvíjím nějaký produkt, protože to umím a protože se mi to líbí, je úplně k ničemu. Já musím nejdřív vědět, OK, tady vidím trh, tady vidím potřebu, že by se něco mělo udělat, tak jsem něco k tomu udělal. Vy samozřejmě asi tím, že už máte ten Angel Network, pohybujete se mezi, už máte něco zainvestovaný, pohybujete se na té scéně, tak samozřejmě pravděpodobně hodně těch společností už tak nějak jako těch startupů za vama přijde samo, nebo že nemusíte asi úplně aktivně prostě googlovat, hledat, obvolávat a tak dále, ale tak nějak se to prostě dává dohromady. A analyzujete, sám jste řekl, že vlastně startupů je víc než těch investorů, kteří vlastně do toho investují. Když pak za vámi nějaká ta firma přijde, tak vlastně co všechno, jaký je ten postup nebo ten proces, když se rozhodujete, jestli do té firmy vlastně zainvestujete, nezainvestujete? To je hodně kolový, jo. To je... A případně jakou roli, když podcast je o vás, tak jakou roli v tom hrajete vy? No, ta moje role je právě, já se dostávám k těm startupům, když jsou trošku procesněný. Jo? To tak je, prostě já nemůžu trávit čas. Mě hrozně štvou lidi, kteří mě kontaktují na LinkedInu. Já mám na LinkedInu napsáno, máte startup, tady se zaregistrujte, tady máme náš systém. Ano, to dává smysl, protože to první projde náš analytik, který zjistí za 2 minuty, jestli je to nesmysl, ne nesmysl. Když to není nesmysl, pustane se to dál, bude se tomu věnovat trošku dál. Mm-hmm. To znamená, já, když si něco čtu, tak už fakt je to dobrý. Jo? Mm-hmm. A já
mám, prostě nejde, prostě abych to všechno, ale tyhle ty startupisti, oni si ani nepřeštou ten můj profil a posílají mi rovnou ten pitch deck, jestli se mnou chtějí sejít, tak to prostě nejde, jako je tu potom výjimka, když mi potom někdo, koho znám, doporučí, hele, do tohohle chci investovat, protože je to dobrý a já to, tak se na to podívám, ale takhle cold to prostě moc nefunguje, jo, protože je hrozně těžký přitáhnout tu pozornost, jo. Takže my třeba děláme pravidelně pro investory naše i jiný, děláme pitch eventy, kde máte hodinu a je tam 10 startupů, jo, dejme tomu, a prostě máte 3 minuty. Dneska díky tomu, že je všechno online, všechno se zrychlilo, posunulo, tak prostě ten standard je prostě 3minutový. Dneska už to jde třeba i na minutu. A prostě vy musíte během těch 3 minut prostě zaujmout. Prostě proč? Prostě vy během těch 3 minut neuděláte biznis, ale prostě musíte zaujmout někoho, kdo řekne, hele, to dává smysl, pojďme se k tomu sejít, no, pošle mi další podklady, nebo pošle mi to, já se na to podívám, hloups. Takže to první je zaujmout, když někdo chce, a vlastně dostat se k tomu dalšímu kolu, aby jsme si o tom povídali dál a hloubš, jo, a pak se můžeme bavit o tom, jaká je konkurence, jaký je tým a tak dál a tak dál, ale souhlasím, že je to hrozně těžký pro dneska pro startupy, který nemají přístup někam do té komunity zaujmout. Jo. Na druhou stranu je to mnohem jednodušší, než to bylo třeba před 10 lety. To prostě vůbec nefungovalo. Jo. My dneska můžeme, dneska už některé startupy evropský úspěšný rovnou hledají investory v Americe. Na druhou stranu, kdo je vlastně na tom jednání na koni? Je to ten investor nebo ten startup? Protože asi záleží, jak ten startup je asi dobrý. Ale v té fázi, ve které vy do nich investujete, tak možná tolik investorů neví, jestli ta firma je dobrá, protože dejme tomu, já nevím, teď mě napadá samozřejmě Tomáš Čupr, že jo, a Rohlík, tak teď už do Rohlíku, teď už to lidi znají nějak, už mu možná věří, taky má něco za sebou, tak teď možná spíš jako investoři se perou o Tomáše než naopak. Jo, ale jak to je vlastně v té vaší fázi? Je to fakt, že spíš ten startup opravdu se snaží zajmout ty investory? No, ono je to daný za prvý founderem a za druhý situací na trhu. Ještě před pár měsíci to byl trh startupů, foundera. Dneska už začíná být a už je hodně v trh investora. Jo. Takže my jsme poslední rok, musím říct, že se nám to moc nelíbilo, ale věděli jsme, že když najdeme dobrý startup, tak jsme bojovali o to, aby jsme do něj vůbec mohli zainvestovat. Ale já mám tady jako investorů, to mám tady v řadě. No tak no, proč, právě, bys, no. Proč bych měl vzít peníze od tebe? A nakonec vyděláte ten pitch? No hodně to tak bylo. A vidíte to, že to je u těch dobrých founderů, jo? Nebo u těch founderů, který jako už mají něco za sebou, mají ten network, dokážou něco ukázat, poskládali dobrý tým, tak je to boj. Ten boj je i do dneška, jo? Protože oni ty peníze z trhu nezmizely. Jenom no, se jasný. Prostě soustředí na ty dobrý a na ty nejlepší. Jo? Na druhou stranu dneska i ty dobrý vědí, že si nemůžou dovolit posílat investory do háje, že prostě musí dneska jednat s každým, takže dneska je ta ideální doba pro investora a to je přesně to, čemu se říká, dneska je nejlepší čas na založení portfolia. Jako jestli začít investovat, tak tahle doba je ta nejlepší. Prostě to, co před rokem, to bylo opravdu boj. Dneska to je stále boj o ty dobrý, ale i ty dobrý, ono se to fakt nepozná. Jako poznáte, když někdo udělá druhý, třetí startup a všechny byli úspěšný, tak víte, že je dobrý. A když někdo dělá první startup, tak to ještě nevíte, že je dobrý. A je to sázka. Někdo tomu věří, někdo tomu nevěří, takže tam máte velkou šanci. A když si uděláte portfolio 20 firm, tak máte nějakou šanci. Když si uděláte portfolio 50 firm, tak máte velkou šanci, že jedno, dvě z toho budou fakt dobrý. Jo. OK. A dobrá, když se k vám dostanou ty proceděný startupy už nějakým způsobem zanalizovaný, tak vám dojde takhle prostě třeba, hele, tady máme 20 zajímavých startupů, který prošly nějakými kritériemi, který máme. To máte asi nastavený, předpokládám. Ty jsou stejný. A co pak? Vy se na to podíváte a jako večer u krbu si to teda čtete, tak jak Buffett četl výkazy firem, tak... My jsme trošku speciální, protože vlastně máme fondy, které děláme, ale to jsou angel fondy.
To znamená, že my se snažíme do toho ukázat tu cestu, umožnit to investování i těm lidem, kteří investují do nás. Takže prostě my si ve finále to rozhodnutí je na nás, jako na to management týmu. Jo? Na těch dneska jsme tři ty zásadní, který tam rozhodují. Nicméně celý ten proces je, že když něco, do čeho chceme investovat my jako fond, tak máme investiční komisi nebo investiční webinář, kde ty startupy prezentují těm našim investorům. Jo, a ty investoři se můžou ptát a nám to hrozně funguje, jo, protože za prvý jsou ty investoři do toho zapojení, oni mají šanci se koukat úplně do všeho, co my děláme. Za druhý, každý má jinou zkušenost, má jiný znalosti a může se ptát těch startupů jako daleko dokonalejc, takže my dneska, jestli máme, několik, vždycky se toho účastní aspoň 10 investorů, který prostě trošku dokážou ten startup pogrilovat trošku víc, než bychom to dokázali my pár. No a pak podle toho, jaký ten startup udělal dojem, tak podle toho se potom rozhodujeme dál, jo, protože my musíme investovat do startupu, který dokáže přesvědčit klienty a přesvědčit investory. A vždycky říkám, když nedokáže přesvědčit investory, jak potom dokáže přesvědčit klienty, že je dobrý. A jak potom dokáže, ta naše hlavní role je jako dostat po nás ty další investory v tom next roundu. A jak potom dokáže přesvědčit. Jo? Takže prostě to je o tom, to není jenom o tom mít něco dobrýho, ale umět to i odprezentovat, umět to i prodat. Jo? Ve finále bohužel každý startupista zjistí, že 50% svého času věnuje fundraisingu, jako jednání s investorama, prezentacima investorů. Jo, není to moc dobrý, ale je to prostě tak. Možná menší odbočka, ale když se tak o tom bavíme, jenom protože získat peníze takhle od angel investorů nebo od fondů formou nějaké equity, protože předpokládám, že vy tam vstupujete prostě podíluje majetkově do té společnosti. No úplně na začátku to nebývá úplně pravidlo, někdy jo, někdy ne, někdy jedeme do něčeho, čemu se říká convertible note, nebo konvertibilní půjčka, kdy si prostě dostanou si peníze půjčej tomu startupu a nadefinuje se, při jakých parametrech se ta půjčka překonvertuje do majetku. Jo? Tak je konvertibilní dluhopis. To je konvertibilní dluhopis, ano. Dokonce to zjednodušili úplně, mně se to docela líbí, Y Combinator, který je jeden z největších, asi největší akcelerátor, tak udělali standard, říkají tomu SAFE, prostě jednoduchá smlouva. Ta poezie toho je, že ta smlouva je prostě závazná. To prostě udělali formát té smlouvy a když někdo řekne, OK, mně se to líbí, já do toho půjdu, Jak ta investice bude safe, hotovo. Už nemusím nic řešit, protože znám tu smlouvu, vím, jak to je. A víte co, v té první fázi je zbytečný trávit 2 měsíce vyjednáváním jako o právní struktuře toho. Ta investice se buď podaří, nebo nepodaří. To je prostě to. Takže tohle to úplně to zjednodušení toho vstupu je zrychlení a ušetří se čas jak startupu, tak tomu investorovi. Je to docela super. Někomu to nevyhovuje, protože vlastně ty práva těch investorů jsou někdy okleštěný, ale říkám na začátku. A to je teda jako ve většině případů tady tohle? No, SAFE je spíš americký standard, v Evropě se taky používá, ale ne úplně běžně, ale řekl bych, já když se podívám do toho, my jsme dneska udělali 30 investic zhruba, tak valná většina z toho je convertible. Jo? Protože vy na začátku investujete a máte fakt jako těžký se shodnout na nějakou valuaci. Jo, někdo si říká, OK, já mám tady něco a já si to hodnotím na... No zvlášť, když to nemá ten trh, zvlášť, když vlastně přesně, nemá... Přesně. A tím konvertibilním vlastně vy do toho investujete, ale vlastně tu valuaci posunete až na to další kolo, kdy přijde nějaký další, kdy prostě se do toho dostanou a investují a už se dá z něčeho odpíchnout. Už tam něco je... Na druhou stranu vy tím teoreticky můžete vlastně získat i víc, protože zatímco třeba na tom začátku nebo kdybychom hnedka se jednalo o těch podílech, tak vám může chtít dát jenom třeba 3%, 5%, 10%, tak jak se to natáhne do té budoucnosti. Můžeme dostat víc, tak... ale to záleží, ty základní parametry toho konvertibilu jsou, jaké je tam strop, pakliže je tam strop na valuaci, nebejvá tam vždycky, ale většinou tam je, a jaký dostanu diskont. To znamená, já do toho investuju, je tam strop 3 miliony a 20% diskont, přijde investor,
přijde investor a to investiční kolo je valuace 5milionová, ale já stále investuju při 3milionové valuaci. Jo? A v případě, že je to míň, tak já jdu s nějakým diskontem 20% oproti tomu investorovi, který přišel po mně. Jo? To jsou takový ty základní, řekl bych, parametry konvertibilního dluhopisu. Ale přesně jak říkáte, ono to někdy může být výhodný, někdy ne, ale je to někdy úplně ta jediná rozumná cesta, protože my na začátku, když investujeme, jako nechceme to přehnat a nechceme mít moc velký podíl. Jo? To já, když vidím, ještě dneska vidím, když přijde za mnou startup, kde jsou fakt dobrý, líbí se mi to, oni říkají, no ale na to mám jako angel investora, který má 30-40%. Říkám, no tak pardon, to si vyřeš a přijď, až tam bude mít 10-20%. Jo. Protože prostě každý ten zakladatel se s každým tím kolem se navyšuje kapitál, znamená jeho podíl se zmenšuje a vy prostě i když se dostane už někam dál, tak prostě musí mít ještě furt stále nějaký výrazný podíl, protože pak přijdou ty investoři a řeknou, hele, já bych do toho investoval, ale tady ten founder, který vlastně to všechno dělá, který to, si to tam všechno odmakává a, on to, a už má málo a on už nemá motivaci, on se prostě sebere a půjde dělat něco jiného. Mm-hmm. Takže jako ještě to stále vidím, ta chamtivost těch investorů, si myslí, OK, já jsem dobrý, já jsem dostal 30% nebo 40%, ale on prostě má něco, co nebude mít hodnotu nijak, protože do toho nikdo nezainvestuje. Jo, takže prostě je potřeba tu valuaci dělat nejenom z toho, abych investoval do něčeho, co má nějakou hodnotu, ale aby ten founder, ten zakladatel tam stále ještě měl dobrou hodnotu. Já vlastně nechci mít větší podíl, než je uměrný tomu kolu. Mm-hmm. Předpokládám, že investujete hlavně do technologických společností. To je 100% jenom. Jo. My máme jediný kritérium, že vlastně investujeme do společnosti, které jsou škálovatelné po celém světě, nebo minimálně po Evropě, a kde ten zakladatel má globální ambice, kde prostě jakmile někdo chce dělat nějaký lokální business a chce dělat tady, tak prostě nás to nebaví a prostě na tom se nedá tolik vydělat. My prostě, když víme a když někam investujeme, tak jako chceme vědět, že když tohle to se podaří, tak na tom vyděláme 100x klidně úplně bez problému. Jo. To prostě, když každá věc, která se podaří, prostě musí být dobrá. Jsou tam vlastně u těch technologických firm potom ještě nějaké další možnosti jako financování, které se využívají? Tak někdy jo, zvlášť když máte hardware anebo máte technologie, tak se dejdou granty. U nás zase míň, ale my jsme třeba investovali do německé firmy, kde byly superfoundry, už měli 1,5 milionu granty od německých vlád, různě od to, takže vlastně celý vývoj byl udělaný z veřejných peněz, prostě nevratné, částečně půjčkou, částečně nevratný, to je ideál, jo, ale to někdy jde, ale pro většinu těch startupistů jsou tyhle ty typově grantové peníze tak hrozně pomalý a tak hrozně komplikovaný, že do toho ani nejdou. Ten, když je dobrý, tak se to vyvíjí hrozně rychle a nepotřebuje ty granty, jo. Jo, protože těch soukromých peněz je dost. Co klasický bankovní financování vlastně? V žádném případě ne. To vůbec nejde, tak jako dostanete financování, potom, když už potom jste velký, rostete, dokážete ukázat nějaký revenues, vesměs jste stále ve ztrátě, protože když nejste ve ztrátě, tak rostete pomalu. To tak jako bývá až do určitý fázy, samozřejmě musí to mít nějakou míru, něco rozumného. Banky na to nejsou. Začaly dělat fondy, začaly dělat investment debt, což je něco jiného a trošičku, takže investují a berou si samozřejmě řádově věnovou rozvětší úroky než banky, ale zase je to levnější, než dát někomu podíl na firmě, takže někdy to jde, ale to už je zase v té fázi, kdy už něco dokážete, už máte obrat a vy víte, že prostě de facto tam nějaký biznis bude a pojede to dál. Banky na to nemají, jsou regulovaný, takže ani do toho nemůžou jít, do něčeho takhle riskantního a ani by neměli. To je prostě, to není, to jako... Vůbec, jako na začátku to není ani na dluhový financování, ať už je to banka nebo soukromí, jako to je prostě na equity. OK. Když jsme se ještě bavili o tom procesu a rozhodnutí, jak dlouho to vlastně teda trvá, než vlastně se rozhodnete zainvestovat? No, až do toho procesu jsou to
3-4 měsíce klidně. Jo. Mm-hmm. Jo, my jsme sice, máme sice mindset angel investora, ale tím, že máme jako fond a snažíme se to dělat pořádně, tak jako si fakt děláme due diligence, děláme si to a procházíme s tím. Najímáte si detektivy? Ani ne, já si myslím, že hodně věcí děláme sami. Tak na toho foundera, že jo? No, asi se k tomu jednou dostaneme, jako máme dokonce, jsme málem investovali do startupu, který se tímhle tím zabývá, jo, který si jako, a to je, tak Takže neuvidím vás, ale někde v černým SUV, jak sedíte někomu před barákem. Ne. Víte co, jako člověk, když jde do tohohle prostředí, tak musí být optimista z principu a musí lidem věřit, protože nemůžu investovat s tím, že nikomu nevěřím. Když mu nevěřím, tak do toho neinvestuju. Tak mu prostě věřím. A někdy se stane, že, ale fraudy, jako takový to, že někdo někoho podvede, okrade, to rozpustí, to je taková výjimka. To se prostě děje úplně minimálně. A určitě ne na tomhletom malém dvorečku, kdy investujeme malinkatý penízek. Proč by to kdo dělal? Pro Bůh. OK. Vy jste říkal, že vlastně první fond, který se založil, byl Grouport. To se založilo, jak to vlastně, mě by spíš jako zajímalo, jak to funguje technicky, pokud já bych dneska chtěl takhle prostě se shromáždit peníze od investorů a zainvestovat do nějakých firem, tak co vlastně musím udělat? No tak za prvý je otázka regulace, neregulace. Samozřejmě my využíváme paragraf 15 ze SIFu jako valná většina, protože jakákoliv regulace je prostě v tomhletom objemu množství neřešitelná. No ale tak vy ale takhle neoslovujete tisíce retailových zákazníků, že jo, ale přesně. Máte prostě, no vy to děláte tak, jak to bylo vlastně určený na to. Ano, přesně tak, jo, protože my děláme, ze zásady děláme prostě jenom s kvalifikovanýma investorama, to znamená i vlastně musí být kvalifikovaný z hlediska odpovídající zákonu, ale protože my chceme, aby ten investor prostě za prvý byl větší investor, za druhý tomu dokázal něco přinést teoreticky. Dneska jsme už otevření těm finančním investorům, ale rozhodně ne retail. Tohle prostředí není pro retail. Jo, už se to začíná dělat v Americe tím, že vlastně v Americe je to tak hrozně populární investování do startupů, že už ty mladí lidi chtějí investovat a říkají, hele, já můžu investovat na burze do čehokoliv, ale do startupu nesmím. Proč? Jo, tak dneska se to trošku řeší tím, že se prostě ty firmy, ty investiční fondy kotujou na burze, lidi můžou investovat do toho. Je to zajímavý proces, systém, proč ne, jo, ale my chceme být stále angel investor a nechceme jít do toho retailu, nechceme jít ani do toho, čemu se říká crowdfunding. To prostě taky ne. Prostě já chci znát svý investory, já chci vědět, o koho jde a chci se s nima bavit, takže přirozeně tuhle tu regulaci si myslím, že my ji přirozeně vyhovujeme. Proto byla vlastně tvořená, že se prostě chce do něčeho... Já doufám, že si to neřekne. Nebo ten účel byl, ale... že prostě je nějaký projekt, ano. Do kterých víc lidí chce zainvestovat, ano. Tisíce prostě, ale pár lidí, ti, co se znají, vesměs kvalifikovaní investoři, nikde se to nemarketuje, ale potřebují to dát nějak dohromady, aby se mohlo zainvestovat, tak proto to bylo. Přesně, ale dneska tak. Samozřejmě těch společností podle paragrafu 15 je dneska zhruba 400. Aha. A řekl bych, že většina z toho prostě nakonec je vlastně pouhej scam. Fakt jo. Já jsem viděl jsem některý, který to zneužívají a jedou, ale lejte, já si myslím, že tohle je zásada, vlastně dneska jedou takový ty fondy jako my, jedou, jak říkám, po celý Evropě. Já jsem v boardu EBANu, to European Business Angel Networku, takže se stýkám s těma lidma permanentně a ono to dává smysl, prostě jako vesměs, my říkáme, to jsou ty fondy jsou pro ty členy, prostě pro lidi, který mají nějaký společný zájem, jo. A my jsme sice trošičku jiný angel network, protože ty většinou těch angel networků jsou lokální, buď je to nějaké město, dohnaný do důsledku je to v Londýně, kde je angel network severní Londýn, jižní Londýn, východní Londýn. Což je daný velikostí. To je daný velikostí toho trhu, protože tam jsou tisíce a tisíce investorů, tady jsou jednotky až možná desítky. Ale třeba investují jen o těch lokálních. Náš ten mindset je, že my veme investováme rádi, my chceme mít investory z hodně zemí a investujeme bez limitu. Jo? Jako nám je to jedno. Nám hrozně pomohl COVID, protože najednou se všichni bavili online a je úplně jedno, kde jsou. Jo? My dneska děláme nějaký společenský akce, kde se s lidma vidíme, to jednou za čas, ale všechny investiční akce jsou online.
Já nikdy nevím, odkud se připojí ten founder, nikdy nevím, odkud se připojí mý investoři. Hmm. Prostě je to otevřený všem. Tak zvlášť, tak pokud investujete do firm s globální ambicí, no, tak to ani jinak nemůže být, no, abyste furt seděl v letadle. My dneska, když se podívám z těch 30 firm, tak jich máme v Čechách tak možná polovičku. A zbytek je tak jako hodně, máme dneska po Baltí a tam ten trh je neskutečný. No. OK, pojďme se vrátit jenom tak technicky. Takže Groupport, založili jste SROčko. Groupport byl akciovka, druhý fond byl SROčko už. No. OK, získali jste nějakou tu mini licenci nebo něco podle toho paragrafu teda 15 a investorům jste řekli tak a pošlete nám peníze, oni vám máme na účet prostě Ano. 20 investorů, každý pošle prostě milion, vy máte na účtu té firmy 20 milionů a ty postupně rozpošlete zase na účet těch firm, do kterých vy investujete. Přesně tak. Jo, zjednodušeně, takhle řečeno. OK, a vy potom, když zakládáte další fond, tak to je z jakého důvodu? Je to, že jako máte nějaký limit, kolik zainvestujete do určitých typů společností, nebo proč nemáte jeden fond, který funguje furt a pořád nabírá pořád kupuje? Nás to k tomu přirozeně dovedlo. Jo? Ani tyhle ty rolling fondy jsou dneska velmi, začaly v Americe a začalo to být velmi populární, protože to hrozně zjednodušuje život. Jo? Protože když potom děláte už ten velký fond, který chcete mít na dlouho, tak to je už někde nějaký regulovaný, většinou to je Lucemburg nebo něco takového. A tam prostě vám ty lidi dají něco, nějaký závazek investiční a pravidelně se plnějí takzvaný capital call. Vy prostě investujete, říkáte, potřebuju peníze, pošli peníze, tak pošlou peníze. Tohle to furt funguje a takhle my začneme fungovat taky na některým dalších fondů, ale tady jdeme z jiným principu. Tady prostě jsme začali, řekli jsme, hele, chceme dát dohromady pár lidí, který budou něčemu rozumět a dají dohromady nějaký peníze. Tak jsme zainvestovali, zjistili jsme, že prostě jsme si ověřili, že prostě 15 investic za rok, rok a půl uděláme, že to dokážeme udělat. No ale pak jsme najednou došli do bodu, OK, ten první investor investoval, protože znal mě, líbilo se mu to, co děláme, říká, hele, tebe znám, já věřím ti, kam mám poslat peníze. Jo? Ale investoval, nebylo nic. Ale po tom roce jsme došli k tomu, že prostě ty investoři investují a už je tam portfolio 10 firem a některý z těch firem už se fakt vyvinuli dobře. Jo. Takže buď najednou začnete dělat revaluaci, abyste tam mohl pustit dalšího investora, což vlastně tady to zase na druhou stranu nejde. Takže jsme prostě to museli zavřít a řekli jsme, hele, už nebereme další investory, protože by to bylo nefér k těm prvním investorům. A najednou jsme si uvědomili, že je to vlastně hrozně prima model, že my prostě každý rok si otevřeme takovýhle ten fond na 15 investic. Mm-hmm. My teď dojíždíme ten druhý, kde už dneska máme hotových 10 investic. Ještě pár dní s investoři můžou, vlastně až se tohle to bude vysílat, tak už to bude zavřený, takže už bude hotových nějakých dalších. Ale ono je to vlastně celkem běžný, že se vlastně otvírá fond 1, fond 2, fond 3, fond 4 a pak je to přesně, uzavřený fond prostě jasně. S nějakým jasnými parametrama. Jako úplně minimum jsou otevřený fondy, téměř neexistují, protože vlastně ta revaluace, kterou musíte u těch otevřených fondů dělat, je tady a tím, nemožná. A že se neobchodují vlastně na burze, že jo, a tak dále, to prostě nejde. Takže ty fondy jsou uzavřený, vy si tam prostě řeknete, nějaký mám nějaký portfolio. Standardní postup u toho standardního fondu je, že se prostě narejzuje, udělá se nějaký closing, vím, že mám nějaký peníze slíbený a pak začnu investovat. My jsme začali investovat a děláme to tak, jako dostaneme první peníze a hned ty začneme investovat. Prostě nečekáme. Prostě máme ten rok na ten fund, na 9 měsíců rok na ten fundraising a současně investování. Takže ano, ty, co investují na konci, jsou ve výhodě. Na druhou stranu, ty, co investovali na začátku, zase mají tu zábavu toho, že se toho účastní. A vy teda vždycky musíte založit jakoby nový SROčko nebo novou akciovku. Tak, jo? Ano. Okay. Jsou to jiné instituce úplně. Okay, ale to je dneska asi už asi snadný, ne? Nebo když by jako... To je dneska raz, dva, no. Tak dneska syndikáty taky děláme, jako děláme je v Čechách, asi začneme dělat někde online v Anglii, protože už máme víc a víc investorů ze zahraničí, tam je to teda ještě levnější, ještě rychlejší, tak... OK. Je nějaká vlastně minimální investice, když bych člověk chtěl vlastně investovat s vámi? Do fondu nebo do startupu? Do fondu.
Do fondu máme úplně tu minimální investici 1 000 000 korun, ale to je úplně ta minimální, protože vlastně... A to vy si můžete, tam vlastně není ta regulace, jak u fondu kvalifikovaných investorů. No je, právě, jo, je? Že my dodržujeme, jo, protože, jo. Protože vlastně, prostě když je někdo, jako když někdo investuje, já nevím, kolik to je, 120 000, 125 000 euro, to znamená 3 miliony, tak je automaticky kvalifikovaný investor. Když někdo investuje menší částku, tak musíme s ním udělat test, že je kvalifikovaný investor. A ještě je to trošku složitější dneska, ale už ten minimum korun je úplně minimum pod to ani. A to platí i pro ten paragraf 15? No jo, a já vlastně nevím, jako jestli já mám pocit, že právě že ne. Že, no tak my to tak držíme. Jo. My to tak držíme, že prostě chceme, aby to byl někdo, aby jsme fakt jako dělali s kvalifikovanými investorama. My můžeme mít jako podle toho paragrafu 15, 20 oslovených investorů, který jsou nekvalifikovaní, ale já z principu nechci vůbec pracovat s investorama, který nejsou kvalifikovaní. Jo. Aspoň kvalifikovaný tím, že tak jak v Americe, že máte, je to velikost ročního příjmu, majetku a nebo že jsem C-level manažer. A ono to hlavně není vůbec o penězích, to je právě to, protože já mám spoustu bohatých lékařů, právníků, kteří ví prd o financích, jenom mají peníze, ale to vůbec nic neznamená. No, ale my se držíme toho, že chceme, aby jsme těm startupům dodávali nějakou hodnotu. Jo. Jo. Takže říkám, jako my už jsme dneska nějaký to množství investorů máme a standardně, který s náma investují, takže ta hodnota tam je, takže jsme otevřený i takovým těm finančním investorům typu family officeů a tak dál, který vím, že se mi tomu do toho nebudu věnovat, ale dá mi do toho... Hledaj alternativu, jo. Prostě. Hledaj alternativu a navíc, jako už dneska hledáme i ty investory, kteří nám dají nějaký částečně peníze, ale jsou připravení investovat, až ta firma trošku povyroste. Jo, takže jsou připravení, jako oni si, víte co, na celém světě je to dneska komplikovaný, že všechny ty velký fondy dneska jdou do té early stage, protože oni vědí, že v okamžiku, když ten startup se někam dostane už a je vidět, že je dobrý, tak už je pozdě. Jo, protože tam jsou ty investoři, kteří zainvestovali na začátku a už tam nechtějí nikoho pustit další, už si to chtějí všechno investovat sami. Takže spousta investorů se snaží, takže i u nás některý investoři, kteří jako většinou investují řádově jiný částky, no ale jsou jako rádi si tam dají těch pár peněz, aby u toho byli a aby měli to právo investovat v té pozdější fázi. OK. Co se týče poplatku, potom? My držíme standardní fíčka 2,20, nebo tady v tomto případě asi možná o něco víc, ale prostě standardní venture capital 2% management fee a plus nějaký carry, to znamená podíl na zisku. Mm-hmm. A to je pořád taková jako klasika, to se jako drží celosvětově. Já si myslím, že 2,20 je standard, my jsme tady začali dělat trošičku jako větší odměnu, protože je to o málo penězích a o hrozně spousty práce. Tak a nikdy žádný investor s tím neměl žádný problém, ale jako protože prostě... A to je 2,20 ročně? Ne, 2% ročně. No 2% fíčko a 20% success fee. 20% success fee. No. A protože mě jde o to, že ty firmy, když jim dáte peníze, tak oni vám neplatí nějaký úroky a tak dále. Že jo? Ne, to znamená, ne. Že čekáte a s tím je spojená vlastně, jak dlouho většinou ta investice do toho startupu trvá. Už jste vlastně něco prodali? Ne, zdaleka. Já říkám, my jsme první investici udělali v roce 2019. Kdybychom dneska něco prodali, tak je to neúspěšný prodej. Jako, tak ta firma neměla čas to zrát. Jo. To je zásadní. Já všem říkám, hele, na tom se dá vydělat hodně. Ale počítej s tím, že to bude trvat dlouho. Je to totálně nelikvidní investice. Je to prostě, trvá to dlouho, když máte úspěšnou firmu, než se dostane. No, trvá to dlouho, zase jste říkal, že je to celkem rychle, že za rok, za dva ta firma může být no několikanásobně větší, takže může být zralá klidně jako na prodej a můžete z toho vystoupit. No, je otázka toho, jako za prvý, se v Evropě hodně mění ten ekosystém, takže se teoreticky dá vystupovat dřív, protože už existuje něco jako secondary market. Když máte dobrou firmu, tak ji můžete částečně prodat s nějakým diskontem. No ale je to otázka, že máte firmu, který věříte, že prostě půjde na IPO a bude mít hodnotu 3-4 miliardy, tak ji prostě nebudete prodávat
prodávat při valuaci 300 milionů. Prostě proč byste to dělal? Že? Jo? Ale pak se může stát, že ta firma se dostane a prodá se za 100-200 milionů euro. Neberu to jako neúspěch. Některé ty firmy odpadnou, to tak je. Takže řekl bych, ty méně úspěšné firmy asi se dokážou zpeněžit rychleji než ty úspěšný. Tam to pravá, když najdete dobrou úspěšnou firmu, tak jí musíte dát čas na to, aby dorostla, aby byla opravdu dobrá. Okay. Takže jako já říkám, hele, nedávejte nám peníze, když je budete za 3-4 roky potřebovat. Jako za 5 let je to k minimum úplně. No, z čeho se platí ty 2% teda? Každý fond, a to je standard všech na světě fondů, prostě si tu část, ta se prostě neinvestuje. Mm-hmm. Prostě se nechává v keši. Ta se vyberá a postupně se to je prostě standard. A má to někde jako vložený aspoň? Na nějakým repu nebo na něčem? V těch našich objemech. Ne, víte co, tak u těch velkých fondů se to řeší v rámci capital callu, takže prostě to, ty peníze tam jsou, ale prostě tady je to málo peněz, tady není moc. OK, a ten Growport teda má nějaký časový investiční horizont, teda jako kdy, nebo to může být klidně teda 15 let třeba? Ne, my jako je to omezený, jako standardně držíme nějakou dobu na investice a nějakou dobu na dezinvestice, to znamená standardní parametry jsou 5 let na investice a doba trvání fondu 10 let plus možná 2 roky, když by bylo potřeba. Jo? Ale do těch 10 let, jako všechny fondy, když se blíží 10 let, tak musí začít prodávat. Jo? My jsme trošku zase, jak jsme menší, tak dokážeme investovat velmi rychlejc, takže my víme, že to, co vybereme, tak máme za rok a půl proinvestováno přibližně a postupně jako už se navazuje na další fond. Ale ta dezinvestice, kdy to dojde, no tak počítejme 8 let v průměru, no. To prostě tak jako dřív. OK, a předpokládám, kolik třeba v tom Growportu, bavíme se schválně o tom, protože to byl první fond, tak tam je kolik investic, kolik je tam zainvestovaných 15. firm teda? 15 firm, jo? Takže tam 15 různých firm, každý jste poslali, předpokládám, asi jinou částku. V průměru 100 000. V průměru těch 100 000 euro. A teď je možný, že samozřejmě některou prodáte dřív, některou později a tak dále. A vy když vykešujete potom, když z těch 15 byste teďka třeba letos 7 prodali třeba a dostali jste ten cash, tak to rovnou vyplatíte jako investorům. Jo, a oni to můžou prostě reinvestovat, ostatní tam zůstanou, dokud tam prostě nezůstane nic. Dokud to všechno neprodáte, pak se to uzavře, hotovo. A jakmile to všechno prodáte, tak ta firma vlastně může pokračovat dál a jako ten fond, no, to se většinou zavře a otvírá se novej. Jo? To je, no. To nemá tam. Ty fondy jsou, prostě, ty mají rovnou ve statutu omezenou životnost, jo. Mm-hmm. Znamená, když se podíváte potom, jak fungují ty velký fondy nebo ty regulované fondy, tak tam je přesně řečeno, prostě řeknou, OK, ten fond má životnost 10 plus maximálně 2 roky. Takže ty investoři potom, ty fondy potom mají třeba problém, že vědí, že musí prodat. Prostě musí prodat, protože ta firma se prostě automaticky zavře. Prostě jo. Jo, proto dneska v té době, kdy je omezená likvidita, kdy se to najednou změnilo ten trh, tak nejhůř jsou na tom ty fondy, které už mají na konci a musí prodávat. A teďkon vědí, že prostě teď moc nejsou kupci, jako pro ty velký. Jo. Dneska prostě tam, kde my se pohybujeme, se nic nezměnilo vůbec. Naopak ta situace spíš se lepší, ale pro ty, kteří jsou při IPO, no tak pro ně je problém. OK, vokolik vlastně, když se teda všechno podaří, tak okolik vlastně jste schopni těm investorům zhodnotit ty peníze? Venture fond se považuje za úspěšný od trojnásobku víc. Mm-hmm. Jo, trojnásobku během těch maximálně 10 let. Jo. V té fázi, kde my se pohybujeme, by to mělo být asi daleko víc. Jo. Já když se podívám, ta valuace probíhá zhruba jako ta valuace do té doby, než přistanou peníze, tak se to dělá vlastně hodnotou toho dalšího kola, toho financování těch startupů. A my jsme dneska v tom Growportu, v té jedničce, jsme zhruba na 5x. Jo, což už je velmi slušný. Jo. A to jsme teda ještě hodně na začátku. Na druhou stranu to nejsou peníze. To se prostě ty firmy, které jsou dneska velmi úspěšné, ještě můžou zkrachovat. Jako to není žádný problém. Jo. Ale myslím si, že to není špatný. OK, a vy pak teda buď
Přemýšlím ještě, jak dlouho může vlastně trvat firmě, nebo jak je. Já dneska teda asi na tu burzu, ani nevím, jestli v Americe pořád jako i tolik lidí vstupuje jako na burzu, nebo, jasně, spíš, si to, nebo spíš si to nechávají potom ty velké společnosti nebo velké fondy jako v privátním vlastnictví. Ta tendence v Americe je zůstávat private déle a déle. Jako když se podíváte na to, to kolem do roku 2000, protože je daleko víc peněz na trhu, jo, soukromých peněz, kterých se prostě investují, takže vlastně nemají ani moc potřebu. Nemají potřebu jako to vlastně pouštět. V té době před těma 20 rokama prostě to byl svatý grál, prostě ta firma se prostě od to, aby dostala 200 milionů dolarů, tak už musela jít skoro na burzu. Jo. Dneska jdete na burzu s valuací, no některé firmy jdou s malou valuací, ale jako v průměru je to od té miliardy dolarů vejš, asi, tak jako řek, jako to jsou prostě, a jako jsou firmy, které jsou soukromí a mají valuaci 30 miliard, no jako a furt ne, jako nemají potřebu jít na burzu, jo, to jo. Prostě... Je to trošku jiný, no. Ta burza z vás udělá něco jiného a zase vám to trošku zkomplikuje. A když se podíváte na firmy, začala s tím Sequoia, jeden z největších, ne-li největší fond na světě, no, tak už mají ten svůj green, evergreen, kde prostě investují v průměrně. Oni říkají, OK, my máme spoustu peněz, ale proč bychom měli prodávat naše startupy, když jdou na burzu? Prostě ano, my to prostě v tom statutu máme, ale ty naši investoři, co s nima penězma udělají, jo? A teď jako ty dobrý firmy jdou na burzu, ale ještě mají furt potenciál se z desetinásobit, jo. Takže on říká, je to na burze, ale já to tam prostě nemám důvod to prodávat, tak prostě jako mám, tak jako tak jedou. Takže se ten velký počet peněz trošičku mění přístup na trhu, no. A vy pak máte teda, to znamená, vy pak máte možnost samozřejmě ty firmy prodat dalším venture kapitálovým fondům nebo private equity fondům nebo prostě nějakým skupinám nebo další firmě nějaký, která si no, to, která Google, Facebooku. Tak, a je to standardně my jakožto malí investoři a investoři na začátku, ta naše role s každým investičním kolem je menší a menší, takže už potom o tom rozhodují ty další, ty větší. Mm. To znamená, že standardně M&A transakce, o tom se musí rozhodnout ten founder, ten zakladatel ten toho startupu, že prostě někdo dostal nabídku na 200 milionů, teď to přijme. Mm-hmm. A ty investoři s tím souhlasí. Vesměs už ty naši, my jakožto ty první investoři, už moc nemáme to slovo jako v té době, když se tohle to stane. Ale tohle to je ta jedna věc. Ale říkám, to zásadní, co se dneska stává, je, že už začal fungovat trh s takzvanýma secondary. Jo, to znamená, že já mám firmu a já vidím, že je dobrá, poběží a já jsou zase jiný fondy, který chtějí investovat do těchto těch startupů v době pozdější a chtějí do toho investovat jako lidi, ale mají problém se do toho dostat. Jo? Takže prostě já jakožto ten první investor, anebo ten zakladatel, nebo zaměstnanec, který má zaměstnanecké akcie, můžu prodat část investic. Jo? Většinou se neprodává 100%, logicky prodá se 10%, 20%, ale můžu to prodat, takže nějak něco se zlikvidnit dá. No. Máte v plánu třeba se jako i zúčastnit dalších kol, že jste zjistili, že ta firma je fakt dobrá a šlape, takže chcete navýšit vlastně ten svůj podíl? No, ta naše struktura toho našeho fondu tohle to neumožňuje. My máme všechno pro investovat. No, myslím dalším třeba, že byste jako vlastně ve dvojice, ve trojice navýšili vlastně. Ne, nám se totiž líbí ta naše struktura, protože my víme, že prostě to chceme mít celý pro investování. Standardně se fondy nechávají 40% v průměru na follow-on, takzvaný follow-on investice. My naopak jako do tohohle chceme přitahovat ty naše investory. Jo. To znamená, OK, fond tam nemá, ale prostě je tam prostor, my máme to právo pro ráta investovat. OK, investoři, chcete investovat, pojďte udělat syndikát. Pojďte investovat. Takhle jsme to u jedné investice udělali a prostě my jako fond se do toho neúčastnil, ale některý investoři se toho účastnili. Mm-hmm. Jo. OK. Okay. A z toho pak máte taky nějaký fíčko, nebo když děláte ten syndikát, tak tam si účtujete jako... Standard, to je stejný. Jo, tam za ty syndikáty taky samozřejmě musíme mít, nemůžeme to dělat zadarmo. Jo. Jo. A to vy taky založíte potom nějaký to SROčko, nebo to vy všechno jako zajistíte, zařídíte jo. A tak dále a prostě ano. Ten investor jenom investor toho... jenom zaplatí se poplatky toho syndikátu a investuje se do syndikátu a my si necháme nějaký podíl ze zisku. No.
OK. Jaká je role v tom startupu vaše, krom té finanční investice? Je tam i nějaká role nějakého jako kecání prostě do toho biznisu, nebo nějaká pomoc, nějaký networking a tak dále, nebo jsou to čistě finanční investice? No, my se snažíme, aby tam byla naše role a i ty naši startupisti to od nás chtějí a hledají tam nějakou roli. A teď ta rola se hodně mění a já se bavím se všema možnýma lidma o tom, jaká role by toho měla být, jaká role by tyhle investorů měla být. A já jsem přesvědčený o tom, že ta největší role je otvírač dveří. Jo? Protože když se podívám na ty dobrý startupy, já chci investovat do dobrých startupů. A ty potřebují občas poradit s nějakýma parciálníma věcma, ale vesměs ten biznis dělají dobře. Ale potřebují dostat ty první klienty, ty první investory. Jo? A potřebují, aby jim někdo otevřel dveře a s někým je seznámil. Jo. A vůbec, a tohle to je věc na diskuzi, my teď v říjnu děláme konferenci Engage Investments, děláme už ji po čtvrtý a chceme ji tentokrát udělat jako opravdu trošičku větší, už ne lokální českou, ale jak speakery, tak účastníky chceme mít primárně ze střední východní Evropy, ale i ze západu. A to je jedna z věcí, prostě jako, který si říkáme, OK, my chceme být aktivní investoři, všichni si říkáme, že jsme takzvaný, že jsme aktivní investoři, ať už jsou to angelové, nebo ty early stage VCs, konec konců i LPs. A co to znamená? Jako, kde ten startup, jaká ta hodnota tomu startupu můžu pomoct? Jo? A to je to hezký i třeba na tom Growportu, je, že my... A na tom principu toho těch našich angel fondů je, my nemůžeme a nechceme dělat ten biznis za toho foundera, ale jako potřebuje pomoc marketingem, dokážeme mu pomoct marketingem, potřebuje nastavit finanční procesy, jo, máme mezi investorama CFOs, jo, takže takovýhle ty parciální věci, ale to hezký na tom je, že v žádném případě nebudu dělat biznis za ten můj startup. Prostě některý ten startup prostě se dostane, že potřebuje šíleně moc pomoc. To není naše role. Prostě OK, dokážeme. Takže to je jeho firma, že jo? Je to jeho firma, my mu dokážeme pomoct s parciálníma věcma, ale ta zodpovědnost je na něm. Mm-hmm. Jo. A to je právě to krásný, to je to krásná ta role toho investora, ať už jde z fondu nebo napřímo, je, že prostě on dokáže pomoct tam, kde něco umí, ale už se nemusí zabývat tím dennodenním biznesem, protože to fakt nechce dělat a to je na někom jiným. Jo. Takže si vlastně děláte to, co umíte a nemusíte se trápit tím průšvihem, který tam je, který každý biznis přináší. Mm-hmm. Dalo by se říct, když bych to hodně zjednodušil a vynechali bychom prostě investiční kolo A, B, C, D, Z a tak dále, tak dalo by se říct, že ta fáze by mohla mít před, když pominu IPO, dejme tomu tři nějaký jako fáze investorský, to znamená na začátku ta seed fáze do toho prostě do toho startupu, pak nějaký, tam vstupují nějaký ty venture kapitálový fondy větší a pak ty private equity. No, private equity většinou už je exit. Jo? Když vstupuje private equity, tak si nekupuje minoritní podíl, ten si kupuje, když ne 100%, tak majoritu. Aha. Jo, to je prostě princip fungování private equity. Takže ti do toho vyloženě vstupují. To je už velký investor, strategický investor. Proč se na to ptám? Jo? Protože samozřejmě poslouchá na spoustu finančníků, ale ne všichni to můžou znát, tak jenom, a pro mě je to taky nový, pro mě ta startupová scéna a tak dále, a private equity obecně, tak je jedna velká neznámá. Tady vlastně v Brně tak určitě znáte Igora Fajta a Jet Investments. Tak to je typický private equity, předpokládám, protože on, když vstupuje potom do nějakých těch strojírenských velkých firm, tak je většinou kupuje celý nebo s velkou majoritou. Přesně tak. A to znamená, dodává tam pak i vlastně vlastní management, přebírá prostě tu firmu a ať už buď ji restrukturalizuje nebo pokračuje a tak dále s nějakým cílem prostě držení a pak buď vstup na burzu nebo prodej nějaký další společnosti nebo nějaký fúze. On je v úvozovkách v té takový, v té jako late stage. Tak. No, to je úplně jiný business, to je úplně něco jiného. Jako to, já řekl bych, ty private equity, to je ta moje předchozí kariéra, kdy jsem dělal M&A a když se podíváte na každá rodinná firma, nebo která zakládá, tak je potenciálně cíl pro private equity, když bude úspěšná. A tam je obrovský potenciál, jako vůbec, jako jak v Čechách, tak vůbec jako dál všude ve střední Evropě, protože vy, když prostě vybudujete firmu, máte ji furt jako vedenou jako rodinnou firmu, tak ty procesy prostě nemáte většinou nastavený dobře. Jo? A přijde private equity, který
který dokáže nastavit procesy, který si dokáže přitáhnout tamhle dobrý lidi, který prostě dokážou tu firmu zase někam posunout o něco dál, jo? Ale vesměs to nebývá nikdy víc než trojnásobek, oni za to dostanou za 10 let ten trojnásobek a jsou úplně spokojený, tak to bývá, ale to je super, to je role private equity. Když máte firmu, která má obrat 200 milionů, tak si nenajdete prvotřídního finančního ředitele, ho prostě nezaplatíte a něho to nebude bavit. Jo, ale prostě pro private equity dělá spousta fakt dobrých, který prostě tady dokážou, podobný je to s tím u těch startupů, ty taky prostě nemůžou si, až když potom narostou, tak jako mají někoho pořádného, jo, ale na začátku prostě je to finanční řízení daleko jednodušší. Okay, a tady do tohohle vy nikdy nechcete v podstatě jako dojít? Upřímně řečeno, když jsme se do toho pouštěli, tak to byla takhle myšlenka, tady někde vzadu v hlavě, říkal jsem si, dám do hromady takhle partu lidí, která potom bude schopná dělat private equity a kupovat ty velké firmy. Mě by to dneska nebavilo. Jo, my dneska vím, že mě baví ty technologické firmy na začátku úplně v růstu, kdy je to fakt jako o těch lidech a kdy se potkávám s těma lidma. Když už potom děláte ty firmy větší, tak je to o procesech, tak už je to zase úplně jiná práce. Jo. A ono je to standardní, když máte startup, tak je to úplně stejný jako to, co jsem dělal celý život. Rostete, tak musíte měnit procesy, měníte trošku tu, v té firmě, když to neděláte, tak vás to zahubí. Jo. Ten proces je jako jak u obratu, tak u počtu zaměstnanců. Máte 20 zaměstnanců, tak je to něco jiného, než když máte 50. Pak je to něco, když máte 150. Pak je to úplně něco, když máte 1500. Tak ta firma se musí měnit a ta role těch lidí, jako ten, kdo byl dobrý na začátku, už není dobrý, když už je to korporace o 3000 lidí. Jo. A zase ten, kdo je schopen být v manažerské pozici u té korporace 3000 lidí, tak by zase nikdy nedal ten mes, ten takový ten bordel, který je úplně na začátku, když ta firma začíná a má 5 lidí. Jo. OK, potom, takže to je Igor a Jet. Pak třeba mě napadá, že jo, tady máme třeba Ondru Bartoše, Credo Ventures, máme tady Ondru Frice, že jo, který oni to mají Reflex Capital, myslím. No, ano. Tak to jsou venture kapitálový fondy. A ty investují v jaký fázi? Ty to kupují od vás teda už? Tak my za prvý neprodáváme. Tak v uvozovkách, jako kdyby. Ale já si myslím, že ty jsou lehce pozdějiš, byť třeba Credo je schopný stále jít do té early stage. Jo, do té vaší. No, ale to jejich gro je trošku ta pozdější, o jeden level pozdějc. Jasně. Jako, jo, ale jsou připravený jít, jo, takže to jsou, stále to jsou tak to, čemu se říká takový ty early stage investoři, kteří investují v takový ty na raný fázi, neinvestují ty stovky milionů v té růstové fázi, když už ta firma jako je fakt velká, ale akorát prostě se to trošičku mění, to zaměření. Oni prostě nebudou trávit vesměs čas s investicema kolem 100 tisíc, 200 tisíc. Potřebují investovat trošičku víc a potřebují taky vidět trošku víc. Ale už zase nechcou jít do private equity, protože to pro ně není zajímavý vlastně potom finančně. Tak jako Credo nemůže, Reflex je jako někde jinde, ale myslím si, že taky je to pro ně není zajímavý. To je úplně jiný svět. To je úplně jiný svět. A ještě co je krásný na tom světě venture kapitálu, že tam 90%, možná i víc lidí hrozně spolupracují. Tam moc neprobíhá konkurence, protože no, hlavně těch investorů je málo vlastně. No, je i tam, kde jich je, jako tam dobře, v Americe je konkurence se snaží ukrást, tady to moc není, ale proč by, jo? Já potřebuju spolupracovat s někým, protože přijde někdo po mně, nebo přijde i někdo přede mnou. Já potřebuju mít dobrý kontakty se všema a dobrý vztahy se všema, protože nikdy nevím, kdo bude můj spoluinvestor. Já naopak chci mít spoluinvestora a takový přístup mají všichni. Proč bych si někoho chtěl naštvávat? A nakonec všechno stejně pak kupuje křetinský kelner, ten už teda nekoupí nic, bohužel. To není případ našich. Káč, tak dále. Jako, když někdo by měl koupit naší firmu, tak by to měl být Google nebo někdo takový. Ale nakonec taky vidět, že vlastně spolupracují i ti miliardáři, spolupracují mezi sebou, že jo, ti investoři se prostě znají a chtějí. No, víte, jsou kubiny, které spolupracují, pak jsou ty, kteří spolu nespolupracují a je to tak jako všude. No. OK. A vy jste, když vezmu teda Credo, Reflex a tak dále, tak dejme tomu, ale vy jste teda ještě vlastně my bychom měli být před nimi. No, ono se to, jak říkám, se to trošku mísí, někdy je to tak, někdy to, ale my jsme ze základu před nimi, no. A oni se pak přidávají jako k vám, jako koinvestoři, nebo jim prodáváte ten váš? Ne, oni se přidávají k nám. Takže oni se přidávají k vám.
A vy to pak, a komu to pak jako nejčastěji prodáte? Těm firmám teda, ty, který si to zařadí, to znamená tom, ne těm dalším fondům, dalším investorům, ale pak už jako většinou v těm konečným firmám. Zase Evropa má problém, že hodně, že daleko menší podíl korporátů v Evropě kupuje startupy než v Americe. V Americe skoro všechny korporáty si prostě dělají inovace tím, že kupují startupy. V Evropě je to míň, ale roste to. No a pak jsou startupy, jsou prostě úspěšní startupy, které jsou zafundovaný, který mají spoustu peněz, tak si kupují ty startupy, které jsou někde jinde, nebo dělají něco trošku jiného. Tak tam to takhle funguje, jo? Že prostě ten investor je někdo, komu se to hodí. No. OK. A tak mě zajímá vlastně, jak vlastně vypadá váš jakoby běžný pracovní den? Co vy vlastně máte všechno jako na starosti v rámci DEPA, v rámci těch projektů a tak dál? No, tak trošku všecko. Tak jako trošku Ferda Mravenec a Brok Pitlík, ale ta moje hlavní zodpovědnost je fundraising. To znamená, já hlavně se bavím s investorama, snažím se k tomu přitáhnout investory, snažím se ukázat investorům, proč by měli se koukat i na takové věci, jako jsou startupy a tak dále. Jo. A pak v týmu máme lidi, kteří jsou spíš specializovaní na to, že se baví s těma startupama, vybírají ty startupy, snažím se jim pomáhat. Mm-hmm. Ale tomu taky rozumíte, ale ne? Jo, já mám taky samozřejmě svoje nějaký portfolio, o který se starám, ale myslím si, že ta moje práce důležitější je ta investorská osvěta. Tak je zase na druhou stranu, že vlastně ty posudky a ty analýzy a tady ty a ty procesy a to poradenství a tak dále, že vlastně už jste dělal, takže vlastně a je to jeden z důvodů, proč jste odešel, takže proč byste se k tomu musí vracovat. Jasně, krom toho přesně tak, a já prostě hledám ty lidi, kteří jsou fakt chytrý a moc toho ode mě nepotřebujou. Potřebujou, abych jim dal nějaký nápad, a abych jim jako je trošičku někam nakopnul, co by se, a to jsou přesně lidi, kteří já hledám. No. OK, a jak vypadá teda běžný den takového fundraisera? Kolik stáváte? No, já jsem trošku obětí toho. Já když jsem dělal vejšku, no, tak jsem se začal učit někdy kolem půlnoci a ve 3 hodiny mi to šlo nejlíp, ale pak jsem celý dopoledne spál, ale zkuste si s tímhletím režimem fungovat. Jo? Takže já se celý život přeučuju na to, že musím brzo ráno stávat a fungovat. Děti vás to nenaučili, jo, brzo stávat. No právě, že jo. A, takže dneska už jako funguju takhle, ale jako bohužel ten svět pro nás sovy není dělaný, ten je proskřivaný. Takže já tak jako se ráno dostanu, tak to víte, vyřizování mailů, koukám se s kým se bavit, koukám, odpovídám. A to děláte v posteli ještě? Ne, to už nefunguje, prostě já se prostě přesunu do práce. No. A na koliká to jezdí? Jezdíte normálně do kanceláře? Máte jakoby... Někdy jsem doma, někdy jsem v kanceláři. Nebo nejste v nějakým... No, ale já tak jako začnu... V hubu. Ne, my jsme v coverku, jako jo? Jo, my jsme v coverku a mě to hrozně vyhovuje, protože já jsem celý život se kanceláří zanařizoval tolik, a mě to nebaví. Některý lidi prostě to hrozně baví, mě to nebaví. A ten coverk pro mě znamená, že tam přinesu počítač a hotovo, tam všecko je. Tam je prostě to tak jako funguje a ještě se tam potkám s lidma, který. No právě, že to je jako na tohle prostředí to, vlastně dělaný. Je to docela zajímavý, takže mě to vyhovuje. No a na koliká tu tak jezdíte? No, já z něj buď na kole nebo chodím, to je prostě taky změna, protože mám to dochozu, můžu jít tak 30-40 minut jako pěšky, tak to mám nejradši, v zimě samozřejmě je to horší. No, já nedokážu asi moc fungovat před 9, takže dokážu být, ale před... A tak to tak Praha, tak v těch 9, ne? To... No, tak jako ta devátá je. Okay, ono je a to dopolední tak jako, program máte jaký? To záleží, jestli jsou schůzky s investorama, schůzky se startupama, nebo koly se startupama, anebo se snažím, a to, co je nejvzácnější, mít ten klid a nic nedělat a jenom vymýšlet a přemýšlet, jo, a koncentrovat se na věci, které jsou ve finále v této hektické době, na tohleto je míň a míň času a je to hrozně na škodu, protože prostě potřebujete si sednout, zamyslet si a říct si, jako, tak jak to dělá Warren Buffett, prostě měl týden, neměl tam 2 schůzky za týden, hotovo, nic víc, prostě přemýšlím, vymýšlím, ale na to je hrozně málo času, bohužel, no. Ten čas je nejdražší. No a vy se vůbec nechcete ale podělit, tak mě to strašně zajímá. Jako o to, co dělám? No jasně. Ale to je tak hrozně různorodý, já říkám, ale v 90... A to fakt jako, každý den jiný? Každý den jiný, podle toho, jestli mám schůzky, nebo jestli jdu natáčet podcast, nebo jdu na nějaký event večer, nebo přes den, na konferenci jezdíme, vymýšlíme něco, něco píšu, to je jako opravdu, je to kombinace všeho, no.
Manželka teď musí mít zase radost, vy to musíte být furt v práci, ne? Zase, jak jste nadšenej, tak a baví no, vás tak to, já tak... jsem konec konců v práci, i když jsem doma, tak ono to je hrozný. Ne, no tak zase ten home office a to, že můžete pracovat odkudkoliv, znamená, že musíte pracovat odkudkoliv, ale já jsem na to byl zvyklý vždycky, jako já si tak jako vypnu občas, jako to dokážu vypnout, ale pak mi jako ty věci... Okay. Bohužel já potřebuju, aby už Elon Musk nebo někdo udělal něco, jako je ten Neuralink, protože z principu mě vždycky ty dobrý nápady napadají, když jsem ve sprše. Když si fakt nemůžu udělat poznámky nebo něco takového, nebo spím, tak tam je to nejlepší. No. OK, a máte jako, snažíte se klasicky, když jste říkal, že vás ta společnost, ta doba nutí prostě vstávat třeba dřív, tak jak to máte s oficiálním nějakým koncem pracovní doby, jako snažíte se standardně jako, já nevím, nechci říkat standardně, nebo normální, protože já pracuji do večera, ale prostě, že vyzvednete děcka ve 3, ve škole, ve 4 a prostě jste doma a až jdou spát, tak pak si ještě něco děláte do práce, nebo přijdete domů v 8 večer. Já jsem nikdy nebyl zaměstnanec, takže jsem vždycky jel naplno až do večera, prostě do té doby, než člověk odpadne, najednou nejhorší je to v zimě. Nebo prostě najednou říkáte tma, najednou vidíte, kolik je hodin, prostě to je hrůza. Samozřejmě ty děti to změnily, když jsou děti, tak jako se snažím rodinu a děti neomezovat, ale na druhou stranu teď mám tu výhodu, že děti už jsou větší a už mě zas tak moc nepotřebujou, takže ten čas s nima trávím, ale když potřebuju pracovat, tak potřebuju pracovat. No. Co víkendy? Snažíte se držet s rodinou a pro sebe? Ne, víkendy mám jenom s rodinou, jo. To, že o těch víkendech si občas sednu a pracuji, nebo chtěl bych pracovat, to je... Ale víte co, no tak jako ty děti člověka vyšťavějí, takže jsem nedokázal o víkendech pracovat, když jsem měl děti, a konec konců, jak je člověk starší, tak už jako není tak výkonej, takže už to není tak slavný. Ale ten nejvzácnější čas a to, kdy člověk potřebuje a kdy ve finále je to nejdůležitější, je opravdu být v klidu a nic nedělat a vymýšlet a přemýšlet. A To je tam, kde ve finále vytvoříte nejvíc hodnoty. To je, ale najít si tenhle ten čas není jednoduchý a chce to mít opravdu sebekázeň a nebrat telefony, nekoukat se na maily. A já to tak úplně neumím. Já jsem vždycky byl zvyklý věci hasit, takže o víkendech mám právě ten čas trošku přemýšlet, když se nekoukám na maily. No. Máte nějakou svou oblíbenou činnost, u který třeba odpočíváte nebo co rád děláte? Krom toho být s rodinou samozřejmě něco, nějaký svůj koníček, jako který je jenom váš, pro vás, nebo něco, nějaká činnost. Já se přiznám, že asi ani nemám jako něco, že bych jako nutně strávil, hraju golf 30 let, ale golf beru jako sociální věc, už jako nejsem jako... Tak tam se, no tak vidíte, to jste ani neřekl, tak tam se dobře fantrizuje, ne? Na golfu. Ale asi jo, teď se mi to podařilo, ale já to je těžký, jako já už jako hraju golf dlouho, tak mě to zas tak až moc nebaví a jako když jdete na golf, tak potřebujete 5-6 hodin, takže si potřebujete s někým povídat, což je hezký, když máte dobrý lidi a můžete se s ním povídat. Takhle mě to baví, jo. Ale vlastně asi nemám úplně koníčka, kdybych byl zažraný do něčeho, když si najdu čas a dokážu si něco přečíst, tak je to tak jako vzácný, tak je to prima a dělám tak trošku od všeho. No. Já jsem v tomhle tom byl vždycky, že jsem nikdy nedokázal a nikdy mi nebavilo se na něco 100% soustředit. Já jsem vždycky multitaskoval, já jsem dělal všechno tak trošku dohromady a teď jsem ty věci kombinoval. Je pravda, že za posledních pár let už je toho na mě moc, jako toho multitaskingu. Tak ono hlavně všeho je moc hrozně, jo? Že prostě těch žádostí a informací tak a věcí. Si pamatuju dobu před internetovou, pamatuju si jako dítě, když začaly faxy a byla to neskutečná novinka. Pak si pamatuju, když mě přivedli do kanceláře internet a jsem říkal, no mám internet, a co teď, co s tím? Jo? Tak začaly e-maily, pak začal web. Ta doba byla hrozně pomalá oproti dnešku. A dneska vlastně jsme se z e-mailu posunuli na videokonference, takže před videokonferencema byly 3 schůzky za den. Teď jsou 3 schůzky za hodinu. Jako to je, a když se podívám naši analytici, co mají, tak ty mají po půl hodině rozplánované 14 dní dopředu.
Je něco, když jsme ještě se bavili o těch koníčkách, tak jste zmiňoval, že na začátku, že jste takový geek, nebo že vás zajímají ty technologie a tak dále, tak je něco, co vás teďka třeba zajímá, nebo jste mluvil ten Neuralink, je něco, co vás jako z těch technologií dneska vlastně jako hodně zajímá, o čem si třeba čtete? Jo, určitě, je toho spousta, upřímně řečeno, mě jako nejvíc baví hovory s mým synem, který mu je 15 a který se taky hrozně zajímá o technologie, takže a je to velký snílek. Takže hrozně rád sní, takže mě v tomhletom jako hodně často inspiruje. Tak to už inspiruje. Do práce, ne? V 15. No začneme. Hmm. Ale já když se podívám, tak jako já vidím hrozný potenciál blockchainu, jakožto technologie, která fakt má potenciál měnit přístup, jak děláme věci. Samozřejmě jsme investovali do rozšířené reality, kde taky vidím, že to má, že prostě ten svět se hodně změní. Vidíme, jak mění technologie, jak mění zdravotnictví. Je to jenom COVID vlastně úplně změnil mindset lidí, což nakoupil technologie. Ty technologie tady byly, ale lidi, prostě největší brzda technologií byly lidi, že prostě jako byli konzervativní a nechtěli je přijímat a nechtěli. Takže já tady vidím, že se prostě svět změní. Vidíte v technologiích nějakou stínou stránku? V technologiích samo o sobě ne, vždycky je to o člověku. Jo, ten člověk, jako každou technologii dokáže využít člověk. Jo, já samozřejmě vidím to, že jsme my jako mladí četli. Dneska děti donutit číst, to nejde. I sám už jako zjišťuju, že prostě, co se nevejde na obrazovku telefonu, už mám problém přečíst, ale ten mozek se mění. Jako já, když se jako čtu zase a bavím se s psychologama a lidma, který studují mozek, tak jako říkají, ono to není nutně ke zlu. Jo? My jsme byli prostě ten mozek se začíná jenom přes, fakt se nám změnil mozek a tím dětem se mění mozek, už prostě nemají tu kapacitu číst, jako vnímají video obsah, čtou se kratší věci, takže to je možná negativní, ale je otázka, je to prostě vývoj, je to evoluce. Já jsem zastánce všeho novýho a všeho, co se má měnit, no prostě ne, jako říct si, hele, dělal jsem to takhle 20 let, tak takhle budu dělat furt, to nemám rád. Spíš prostě, jo, aby taky ty lidi se zvládli adaptovat na to tím, jak je to hrozně rychlý. Já to cítím i u sebe, že vlastně spoustu věcí je na mě hrozně rychlý. Hmm. A musím se přiznat, že technologie mám rád, ale nejsem úplně nějaký extra nadšený, že bych si o tom furt četl a vyznal se v tom Bůh ví jak, ale věci jako rozšířená realita, případně metaverse a tak dále, tak jsou jako věci, které mě spíš jako děsí, ale je to tím, že je to úplně něco jiného, než co já jsem prostě doposud zažíval v tom životě. Jo. Je to pro mě to nový, tak z toho mám strach, proto se na to ptám. Je to tak a vlastně já si myslím, že to, co ty technologie a to zrychlený tempo, co nám dává, že prostě kloužeme daleko víc po povrchu. Jo. Prostě málo kdo má a málo kdy máme čas jít jako do hloubky něčeho, takže musíme zvládat daleko větší množství informací, zase ten mozek se v tuhle chvíli mění. Zmínil jste rozšířenou realitu a metaverse. Mně se líbí rozšířená realita, ten metaverse moc ne. Metaverse znamená, že sedím doma a jenom koukám do virtuálního. Ty děti dneska žijou v tom virtuálním světě daleko přirozeně, spousta věcí se tam děje, ale nemyslím si, že by se mělo přesunout svět do virtuálního světa. Takže nebude Matrix, jo? No, já nechci být prorok, ale myslím si, že lidi přece jenom potřebují něco dělat. A rozšířená realita je úplně něco jiného. Rozšířená realita vám umožní prostě daleko líp konzumovat obsah a pomůže vám to, co děláte, dělat líp, anebo mít větší zábavu z toho. My jsme pár investic do rozšířené reality udělali a je to investice na 10-20 let dopředu. Já se zrovna furt se těším na to, až konečně, ať už Apple nebo kdo, Microsoft nebo Facebook vykopnou s těma brailema na rozšířenou realitu, protože to bude úplně něco novýho. To si myslím, že zase skoro nahradí. Tak jak mobily nahradily počítače, tak si myslím, že braille můžou nahradit mobily. Fakt, no. Jo. Tak když budete mít nasazený braille a všechno tam uvidíte, to, co potřebujete, tak a uvidíte prostě směs reality, rozšířený reality, nebudete se muset koukat. Zvládne ten mozek to vlastně jako pojmout? To se pozná. Myslím si, že spousta lidí z toho dostane. Jako, ale znova, ten mozek se prostě přizpůsobí. No. Jako jednu z
knížek, teďkom, která se mi fakt líbila za nějakou poslední dobu, už je to nějakou delší dobu, tak byl Ian Brown, jeho poslední knížka, teď nepamatuju, nebo a nevím, jestli poslední ani, a ani se nepamatuju, jak se jmenuje, ale on tam k závěru došel k tomu, že vlastně lidstvo končí. Jo, ale ne, že končí tak, jak to, ale že prostě, že ho nahradí jiná rasa, ale to jsou technologická rasa, že prostě to lidstvo srůstá s tou technologií, že se prostě jako člověk, jakožto takovej, jenom prostě, že už prostě není. Že už prostě čím dál tím víc budeme srostlí, prorostlí a závislí na technologii. Jo. Je to na jednu stranu děsivý, ale na druhou stranu proč ne? No, tak jako až přijde... Stejně je neuvěřitelný, že my tady prostě řešíme nějaký brýle s rozšířenou realitou a jsou vlastně pořád ještě místa na světě, kde lidi prostě bojují spolu s klackama, anebo nemají přístup k vodě, anebo prostě tady ty věci, jo. No, ale i tyhle místa se rozvíjejí, jako když se podíváte, tak jako Indie je nejrychleji rostoucí trh, i startupovej Afrika hned potom, prostě tam je obrovský potenciál a právě tam je potenciál začít ty věci dělat nově, třeba pro blockchain, to je prostě úžasný, protože ano, my dneska máme spoustu věcí, na které by se dalo použít blockchain, ale my už máme vyřešit. V čem nám může pomoct teda? No, jako když řekněme v těchto rozvinutých zemích, tak na tom blockchainu můžete mít postavený daleko efektivnější platební systém. Můžete na tom dělat veškerý státní jako katastry, můžete na tom dělat grid, na řízení elektrického gridu. Jo. To je prostě spousta věcí, které se na tom dají postavit. Oni se dají postavit jinak, my jsme je postavili jinak. Bylo to náročnější, bylo to řádově jako dražší. Je to jinak, ale prostě vy díky blockchainu prostě odstraníte spoustu těch prostředníků. Jo. Prostě jo. Ať už jsou to banky, nebo jsou to státní úřady, jako můžete. A my to asi neuděláme, protože my už jsme zařízený jinak, ale tam v těch zemích, kde prostě tohle nemají, tak to můžou daleko líp udělat. A kromě toho je tady ještě krypto, no, který je prostě úžasná aplikace blockchainu. Je fakt, že nemusí se tam v té Africe a v té Asii a tak dále vystavovat ta šílená infrastruktura a tak dále a může to být všechno mnohem jednodušší. Dobře, my máme dneska justice, má informační systém, všichni mají informační systém, který asi nějak funguje, vyvíjel se, ale ono to stalo pár miliard, jako jo, všechny tyhle ty informační systémy, jo, na tom blockchainu by to bylo rychlejší. Ale je vlastně, občas se tomu směju, jak prostě technologicky jsme hrozně dopředu, ale pak třeba s kolegama řešíme, že některé banky v Americe mají problém poslat peníze někomu prostě v dolarech sem do Česka a ty banky mezi sebou a ty korespondenční banky prostě spolu nekomunikují, nebo je problém. Tam je právě obrovský prostor pro krypto a vůbec Amerika je země paradoxů, která je technologicky hrozně napřed, ale do dneška vám lidi posílají platby tím, že vám pošlou šek. Ano, no, šekem. Já už jsem generace, a to jsem hodně starý, to už jsem generace, která šeky nezažila. Jako, jo, a to prostě v Americe to funguje do dneška. Jo. Je to fajn. Teď jsme to zrovna řešili na skupině u nás právě s kolegama, že nedávno právě poslali nějakému od kolegy klientovi právě šek na x desítek tisíc dolarů prostě domů normálně do schránky a GNTčko mu to pak teda jako proplatilo normálně jako za 3 měsíce na účet. Jako jo, ale to je mazec. No. I když ta Amerika je ve spoustě věcech mnohem jiná než Evropa, upodivu, jo, jako ve spoustě technikálí a tak dále. No ale zase to je konzervativní lidí. Lidi jsou prostě na to takhle zvyklí, tak to prostě takhle dělají, protože jsou na to zvyklí. Ono by to jinak fungovalo líp, ale prostě takhle jsou na to zvyklí. Jo. Takže je to u všech těch, tu technologii můžete využít až v okamžiku, kdy ty lidi jsou na to připravení. Máte nějaký technologický vychytávky doma? Máte chytrou domácnost? Jo, mám... Máte Siri nebo nějak? Mám Google Home a tak dál, ale ono de facto to co na té domácnosti můžete udělat, to není moc. Takže ano, bojuju s tím, že máme jiný systém na topení, systém na otvírání oken a tak dál. A teoreticky by to šlo. A zase na druhou stranu, jako čím, když je to roztříštěný, tak se to hůř napadá něčím. Takže ale zase na druhou stranu, zase bohužel jsem předtím v 20 rokama byl daleko větší geek, než jsem teďko, ne, jo, takže už dneska trávit a vymýšlet nějaký věci, mám na to méně času a asi méně energie, už to začínám nechávat na synovi, ať si to vymyslí. Krom třeba toho blockchainu, tak jaký jsou ještě takový nějaký jako pod sektory nebo kategorie, do čeho vy jako vidíte budoucnost, do čeho byste investoval dneska?
Já asi nemám vybraný úplně technologie, jak jsem řekl, roštěná realita mě baví, ale nemám úplně, jakoby, že bych řekl jako technologie, že bych sledoval, tady ta technologie bude super. Tady jde spíš o aplikaci těch technologií. Takže patří třeba, mě napadá, když se bavili o té chytré domácnosti, tak třeba i Smart Cities, Internet of Things a tady ty... No jasně, tak... jasně. Jo. My jsme do něčeho už taky zainvestovali, jako víme, že tam, že tady se to je taky potenciál na obrovskou změnu. Mobilita. Tak jak chcete moc, jako ano, koukali jsme se na pár startupů na začátku, kdy jsme byli, kteří dělali třeba výměnu battery swap, který jsem si myslel, že to dává hrozný smysl, ale prostě nebyl na to trh, ty lidi prostě nebyli připravený a nechtějí, jo, ta elektromobilita je taky o lidech, jo, je to a mě teda baví ty diskuze o tom, jestli elektroauta, ne elektroauta, to jsou zarytý zastánci, zarytý odpůrci, teď to vůbec nedává smysl, jo, to je, já vždycky říkám, teď to je jako si dokážu si představit před těma 120 lety, nebo jak je to dlouho, když lidi říkali, tady ten smradlavej železnej, teď koně fungují dobře, fungují, a my když jako zavedeme tady tyhle ty kovový kočáry, tak přijdeme o ty koně, teď je to nesmysl, tak takhle podobně, je to prostě elektroauta jsou něco jiného, ta technologie není dokonalá, ale je to technologie prostě budoucnosti, prostě normální auta už asi zřejmě, když bychom dneska neměli tu těžbu ropy, neměli ropovody, neměli rafinérie, Ježíši Kriste, to, kolik to dneska stojí, jako by to postavit, tak my to dneska máme, tak máme tendenci to využívat. No ale se budoucnost je někde jinde. A předpokládám, že vy jako nadšenec tak z budoucnosti jste spíš jako optimista. Já jsem velký optimista. Když bych nebyl optimista, tak bych nemohl investovat do startupu. A já si myslím, že spoustu společenských věcí, problémů prostě změní technologie. Když jsme znova u toho blockchainu, jsme znova u těch sociálních sítí, já jsem osobně přesvědčený, že prostě koncept státu je přežitej. Jo, prostě vy říkáte, vy jste přechodili z mojí měnou bublinu, všichni žijeme v té své bublině a my máme daleko blíž k lidem, kteří žijou ve stejné bublině, třeba na druhé světě, straně světa, než k sousedům, který bydle 10 kilometrů, ale žijou v jiné bublině. Jo. Prostě ty sociální sítě umožňují prostě fungovat lidem společně, ať jsou kdekoliv, jakkoliv stát, jako, jak říkával Marx, Lenin, nás to učili, starty organizované násilí jedné třídy. Jako, jo, ve svým způsobem to tak je. Jo, takže jste činej pořád v liberálním institutu? Nejsem. Jako za prvý liberální institut prošel nějakým svým vývojem a já jsem se spíš z teoretika, já jsem se nikdy k té teorii vlastně nedostal, mě to jako já jsem spíš člověk praktický a makroekonomický a baví mě to, ale moc jako ale jste nechávám, liberál pořád. Jo. Měl jste tady Mojmíra Hampla, tak to jsme naladěný úplně na stejnou vlnu. To jsem samozřejmě. A věřím v svobodné rozhodování jednotlivce. No, to je to zásadní, asi to, co jsem se právě naučil tenkrát v tom Washingtonu AHS, že to zásadní ty debaty o tom, kde končí svoboda jednoho a končí začíná svoboda druhého. A jestli vemu kolektivismus a individualismus, tak já jsem zapřísáhlý zastánce individualismu. Petře, blížíme se ke konci. Mě by ještě zajímalo, asi se vás nebudu ptát, kdy se chystáte odejít do důchodu, když jste před pár lety našel nový nadšení ve startupech a v podstatě teďka jste, jak kdyby vám bylo zase 20, sám jste řekl, že jste minimálně o 20 let omládl, tak se spíš jenom zeptám, jak vy vlastně investujete svoje vlastní peníze. Protože předpokládám, že nebo jste takový riskař, že všechno máte ve svém podnikání, nebo... All in. Fakt, all in. Jo. No, kromě nemovitostí, to, co člověk potřebuje k životu a tak dále. Takže netvoříte si vedle prostě nějaký portfolio nějakých aktiv. Ani nevím, do čeho bych jiného investoval, než do toho, co dneska vidím, protože to vidím, že to je to nejvýhodnější, takže ano... Kdysi jsem investovával i na burze, zkoušel to, ale ve finále zjistíte, když se tomu nevěnujete, tak je to hrozný hazard. Takže prostě investuju do toho, čemu nejvíc rozumím a tady tomu rozumím. Takže prostě moje nejlepší investice je to, co dělám. Současně vím, že tu máme fakt investovaný všechno profesionálně. Takže fakt máte v bance jenom nějakou rezervu a jinak všechno? No, snažím se někde hromadit. No, to prostě...
všechno se mají. Peníze se mají točit. A manželka je s tím v pohodě? Manželka. Já nechcete chcete odejít někdy do důchodu. Helejte, ano i ne, jako na začátku jsem věděl, že prostě mám tak jako, že když jsme se tohleto pustili, že tak jako mám takovou 10 let a já vím, že prostě postupně ta moje role v té firmě se bude měnit a bude upozaďovaná. S tím jsem do toho šel, protože na začátku to bylo zásadní, protože za mnou šli ty první investoři. Vím, že za pár let už ta moje role bude malá, když se potom budeme bavit s těma velkýma investorama, tak ty budou chtít vidět ty lidi o tu generaci mladší, protože všichni potřebují mít 10-20 let prostě vědět, prostě, že tam to prostě bude. Takže ta moje role bude prý, můj podíly budou nabývat mý kolegové. S tím jsem smířený a čím dál tím více potom budu dělat, že si budu investovat pro zábavu něco. Zatím řídím profesionální firmu spravující majetek. Na druhou stranu, když pak vy budete investovat pro zábavu jako angel investor, tak z toho se ale úplně nedá jako čerpat pravidelná renta, že jo? Když pak trvá třeba 5 let, než to prodáte. No, tak to už musíte mít něco. To no, už prostě, takže když pak ne, no, to tak, jako... když za těch 5 let vykešujete prostě třeba 100 mega, no, tak jo. Tak co s nima? No tak budu zase, tak je zase budu jako trošičku, člověk něco užije, ale zase budu vracet do toho samého prostředí. Jo. Máte nádherný, to, co pomáhá těm hrozně těm startupovým ekosystémům, jsou právě exity. Jo. Nakoplo to Estonsko, v poslední době to bylo Rumunsko. Tam, kde najednou jde, exituje firma, jako v té době UiPath, prostě jde na burzu, a ty zaměstnanci, kteří mají ty zaměstnanecké akcie, je najednou můžou prodat. A teď prostě UiPath vygeneroval 70 dolarových milionářů. Milion a víc. A všichni ty lidi to zase vracají nazpátek, protože nevědí, že tam prostě není nikde, co by mohli investovat jiný. Jo, někdo si koupí byt, jo, když už má někdo zařízený svoje základní věci, no tak už prostě to ta největší zábava a to nejvíc, co může dělat, co je prostě tohleto startupový prostředí, protože investujete do technologií, investujete do budoucnosti svých dětí, jako jo, to je jako koupit si další byt, to je sice hezký, ale jaká je to zábava, jo. Jak vedete děti k finanční nějaký zodpovědnosti a gramotnosti? Tak já si myslím, že člověk se musí vyvinout sám. Já jsem taky nebyl nějak vozený za ručičku, takže když se snaží, tak to vidějí, jako nemají nic zadarmo, jako všechno se musí snažit, to je jako v pořádku, zase jako nedržím nějak zkrátka, ale já tak jako jsem nechal... Říkal jsem si, že děti mají si užívat svého dětství a až postupně začnou dospívat, jako to dneska, tak jim otevřu dveře, tak budou mít daleko, jak budou mít možnosti začít něco dělat, ale je to na nich. Jako, jo, to prostě, oni se musí snažit sebe vzdělávat. Já prostě nejsem přítel toho, že někdo si sedne a na semináři mu nalejou něco do hlavy. Prostě já jsem... A bavíte se jako s nima o financích? Kluku už 15 asi... Jo, samozřejmě, tak jako mají svůj účet léta, nebo nějakou, jak to jen šlo, tak mají svůj účet a svoji kartu, takže jako to funguje. Důležitý, aby věděli, že peníze jaksi... Nerostou na stromech, ano, že se musí vědět, takže to už dneska vidí, takže kluk už mě dneska jako otravuje s tím, že bych chtěl nějakou brigádu, a abych mu vymyslel práci a tak dále, takže to je všechno v pořádku. Petře, vy jste říkal na začátku, že vlastně ta poradenská firma v těch službách prostě v podstatě se moc nedá exitovat, že to se moc nedá prodat, protože to postavený na těch lidech, je to postavený většinou na těch majitelech. Depo Ventures je firma, která jakoby teoreticky mohla být prodatelná, mohla by se jako někomu hodit, nebo máte spíš v plánu jako potom zůstat v úvozovkách, která v nějaký tý dozorčí radě a udělat z toho jako jenom nějakou keškou prostě do smrti až, nebo... Tak já si myslím, že tohleto rozhodnutí je už na mých mladších kolezích a společnících, ale celý tohleto budujeme s tím, že chceme vybudovat jednu z největších, nejsilnějších firm minimálně ve střední Evropě, založil jako investující do startupu, do early stage startupu. Jo. Mm-hmm. Takže nemáme, ty naše ambice nejsou 10 let, ty jsou prostě, chceme postavit firmu dlouhodobou. Jo. Jako já říkám, ta moje role už bude menší, takže o rozhodování o nějakém případném exitu
už bude možná na nich spíš než na mě, jako jestli někdo přijde a bude chtít, jako ve finále, jako je to ve fondech, jako každý venture kapitál v okamžiku, kdy začnete mít exity a vy inkasujete svoje carry, svoje podíly na zisku, tak už se vám daří dobře a už prostě jenom investujete to, co máte svoje renomé a investujete dlouhodobě a jak se s tím naloží, to je otázka nejbližších 20 let, ale v tomhle prostředí, jak naši investoři, tak my uvažujeme dlouhodobě a chceme u toho být, děláme to, co nás baví a nechceme odbočovat nikam. Hlavně nechci dělat to, co mě nebaví a s lidma, který mě nebaví. Petře, já vám budu držet palce, aby se vám to povedlo. Třeba budeme mít štěstí, že se třeba za 5-10 let ještě potkáme u mikrofonu a uvidíme, kam jste se posunul. Přeju vám jen to nejlepší a díky za rozhovor. Děkuju moc a všechno nejlepší i vám. No a já i díky vám, že jste to doposlouchali až do úplného konce. Pokud se vám tento rozhovor líbil, budeme samozřejmě rádi za nějaký feedback na sociálních sítích, anebo pokud nás například v Apple podcastech ohodnotíte, napíšete nám nějakou recenzi, dáte nám nějakou hvězdičku a tak dále. Já samozřejmě nakonec ještě musím jednou poděkovat našemu partnerovi, protože bez něho by nemohl vzniknout tato epizoda, tento podcast, a tím partnerem je společnost Rainet. Vy už víte, že Rainet vyvíjí a poskytuje nejoblíbenější české CRM řešení. Ve finančnictví jej používají jak poradci na volné noze, tak i velké finanční skupiny, které právě přes něj spravují veškerou klientskou agendu, včetně evidence klientů, jejich smluv, podepisování produktů, hlídání klíčových deadlineů a tak dále a tak dále. Vy si samozřejmě můžete Rainet vyzkoušet, to bude úplně nejlepší, když to uděláte přes odkaz, který najdete v popisku tohoto rozhovoru, tak budete mít i Rainet na první půl rok za polovic. Já jim moc děkuju, i vám, a ať se daří.